Jo, dneska ten odpočet o dvou nabírá nový rozměr. Fečo. Aha. Nebo Liverpoolu. Máme úvod urobený. Takže, kromě toho, že jsme začali dneska netradičně, tak abyste to pochopili, tak vždycky se odpočítává 3, 2, 1. Dneska jsme odpočítávali o dvou. Každý si to domyslí. Každopádně, klasicky zdravím Vilka. Ahoj Vilko. Ahoj Práže. A zdravím i Marťase. Čau Marťase, jako zástupce Liverpoolu. Čus. Takže čau. Dneska tu teda bude podcast o týmu ze zkušený dvojky. Můžete do komentářů typovat, kdo je v téhle skupině. Já mám na sobě tričko sice zkušená pětka, ale zkušená dvojka je nový pojem. Každopádně, Velko, pojď nám říct na začátku, jaký budeme rozbírat témata. A pak máme hned jedno takový mini téma na začátek. Já bych se chtěl ospravedlnit všetkým fanoušikům Liverpoolu, že na tento podcast museli čekat tak dlho, ale přece jen přednost mali vítězi Ligy mistrů, ano, takže také ospravedlnění na úvod. No a dneska budeme rozoberat teda. Pozrieme sa aj na tú ligovú tabulku ešte, keď sme to už trošku rozoberali, ale aby sme to mali tak v celku, pretože budeme hodnotiť teda tú sezónu Liverpoolu, čiže dáme si aspoň v krátkosti aj tú tabulku Premier League, aj keď je to už nejaký mesiac. Potom samozrejme tá Liga majstrov, či táto sezóna je alebo nie je úspešná, teda, takže nejako to zhodnotíme komplexne, vieme už všetky výsledky. Pozrieme sa na nové posily, keďže Liverpool, by som povedal, na rozdiel od nášho milovaného Manchester United, nejako nezaháda, nakupuje, míňa veľké peniaze. Ako je to možné, že Liverpool kupuje hráčov za 80 miliónov? Marťa, to nám potom vysvetlíš. Pozrieme sa potom aj na možné odchody, pretože tých hráčov je tam strašne veľa, ktorí by mohli a ktorí odchádzajú. Ďalej odchod Maného, novinka, oficiálna vec už. Čiže potom sa aj nejako pozrieme na tú trojicu Mané, Salah, Firmino, ako na vás pôsobila, ako na ne budeme pamätať. No a Klopp zmluva do roku 2026. No a to je asi aj všetko. Hodinka a pol až hodinka a 45. Tak sme sa dohodli. No a Luky, ty si chcel nejakú minitému na úvod. Jo, jo. Ja som sa chtiel jenom zeptat, kluci, je to otázka na vás oba. Víte, za jakých okolností bude Nunes hodnocený ako úspešný přestup do Liverpoolu? Může začít Marťas. Velko to ví, tak má výhodu. No já to tak vím. Jak to, on ti to řekl? No já vím to. Tak za jaké? Nevím, nechám se podat. Ne, já chci odpověď, zkus odpovědět. Za jakých okolností, ještě jenom mě to opakuje. Za jakých okolností bude přestup Nuněze hodnocený jako úspěšný do Liverpoolu? Dobře, já ti dám, chceš nápovědy? Jo. Tak jo, dám ti tři možnosti. První možnost je Liverpool, nebo takhle, vstřelí 22 gólů, přidá 10 asistencí, Liverpool bude ve finále Ligy mistrů a druhý v lize. To je možnost číslo A. Možnost číslo B je, že vstřelí... 7. No, spíš 6. 6 gólů. Přidá 2 asistence, Liverpool vypadne v osmifinále Ligy mistrů, ve skupině, vypadne ve skupině Ligy mistrů a vyhrajou titul ligovej. A třetí možnost je, vstřelí 48 gólů v lize, přidá 26 asistencí a Liverpool skončí o skóre druhej a prohraje na penalty ve finále Ligy mistrů. Tak za jakých okolností bude přestup Nuněze hodnocený pozitivně? Odpověď je pouze jedna správná. Hej. To je za otázku, já nevím, co odpovědět. No co si myslíš, no, tvůj názor? No jasně, tvůj názor. Máš tady tři možnosti a kdyby se stala nějaká z těchto tří, tak za jakých okolností by si hodnotil, nemyslím celek Liverpoolu, ale čistě samotného Nuněze a jeho přestup. Jak bys ho hodnotil? Nebo za jakých okolností? Jak? C, jo? C. Ježiš, ty jsi blázen, no to samozřejmě špatně. Ježiš, Maria. Vůbec by nesplnil to, proč přišel. A proč přišel teda? No, aby vyhrál titul, ne? Tak to vím, to jsi říkal. No dobrý, to byl jen takový, to byl jen tak na úvod. Takže samozřejmě Nunes, pokud by střelil 48 gólů v lize, tak by byl jako velice neúspěšný.
Tak, můžem asi pokračovat. Vlkovi jsem to nedával, že Vlku tu odpověď věděl, že Vlko mi toto říkal právě. A já říkám, tak, to je jízda, to musím někde použít. Takže SO tu Vlko. Hej Joši, já jsem věděl, že jak tady nebude Braňo, takže to nebude mít úroveň, ale začátek jako musím říct dobrý. Hele, tohle není z naší hlavy, ani z mojí, ani z Vlkovo, jo. A tak no, takže pojďme na první ten, pojďme normálně na téma. Nám to posílali lidi na Instagrame, tak museli jsme. Nám posílali lidi jakoby hlášky z nějakých videí a tohle prostě jsme museli použít. Já se omlouvám jenom, že budu jíst, protože jsem nestíhal a usnul jsem přes den. Cením. A čo máš dobré? Já mám konzervu tu nějaká, nič moc teda, ale dieta. Já mám to, co jsem stihl udělat za 3 minuty, takže mám těstoviny, které jsem měl hotový a do toho jsem si hodil vajíčko a sýr. Takže 3 minutovka. Dobré, tak jak se pozrieme na tabulku Premier League, tak Manchester City na prvom mieste, Liverpool teda těsně za ním na tom druhom mieste. Můžeme to už asi aj nejako komplexně zobrať. Do toho Liverpool Carabao a FA Cup, no a prehra vo finále Ligy majstrov. Asi sa zhodneme všetci, že smolný zápas, ale tak nič to nemení na tom, že Liverpool teda to finále nevyhral, hoci tam bol lepší tým. Takže Marke, začnem teda tebou. Komplexne celá sezóna, ak sa na to pozrieš, lebo sme to práve rozoberali, že či to bude úspešné, ak nastane tento scenár, ktorý nakoniec nastal, alebo to nebude úspešné, tak neviem, možno to už teraz po tom mesiaci hodnotíš inak, ako by si to hodnotil po tom finále, ale môžeš nejaké pocity po tom finále Ligy majstrov aj teraz, ako sa na to pozeráš s odstupom času na túto sezónu. 4 trofeje tam mohli byť, nakoniec z toho boli iba tie 2 malé poháre, alebo menšie poháre. Kde začít? No, já si myslím, že teďka, když se podívám na ty své pocity, tak teďka jsem někde mezi, když se na to dělám s odstupem a když jsem ještě totálně nasranej. Už je to vlastně měsíc, to docela to uteklo. Věřte mi, že po tom finále bych sem rozhodně nedošel, protože tehdy, když jsme tady dělali ty podcasty, jak jsme skončili druzí v lize, tak fakt jsem to myslel tehdy upřímně, jsem říkal, že jsme si to prostě nakonec jako kdyby nezasloužili, že i když to City to zdramatizovalo proti té Aston Ville, tak to trošku samozřejmě zamrzelo, že když to bylo na dosah, ale jako fakt jsem to nějak nespomněl jsem kvůli tomu. Ale co se týče finále Ligy mistrů, tak ty vole, to jsem byl fakt strašně nasranej. Řeknu to na rovinu, viděl jsem to, že ten pohár máme, i když jsem viděl, jaký soupeř proti nám je, jakou má historii, jak vyhrává finále Ligy mistrů, že to je prostě fakt jako soutěžitá přímo pro něj. A když se ještě vzpomenu na ten zápas, na který jsem se fakt snažil zapomenout, protože to bylo otřesný, já si vůbec nic nepamatuju, já jsem to úplně vytěsnil z hlavy. To byl šílený zápas, já si myslím, že i když jsme hráli 4 hodiny, tak prostě toho Courtoise prostě neprostřelíme. A je to přesně, jak jsme to tady tehdy říkali v tom podcastu, to bylo prostě protiútoky, byly to protiútoky, padl gól. A my jsme prostě nebyli schopni dát gol. Takže když to zhrnu, co se týče té sezóny, tak máme 2 trofeje. Jako před sezónou bych byl rád, kdybyste mě neřekli, jaký to jsou trofeje. Zatím ve mně převládá ten pocit, že jsem trošku zklamaný. To zklamání tam prostě logicky je, protože byly na dosah 4 trofeje. Hlavně ty dvě ceny, jako je Liga mistrů a Liga. A hlavně ta Liga mistrů, to mě fakt mrzí nejvíc. Nicméně s odstupem času, věřím tomu, když to dám ještě takový měsíc, tak to budu hodnotit, jak jsem to i předtím říkal, pozitivně tuto sezónu, protože jinak to byla výborná sezóna, hráli jsme výborný fotbal, hráli jsme vlastně všechny zápasy, pro fanouška prostě ideální sezóna, i když ten konec už byl fakt i, a to jsem byl fanoušek, který čumí a nadával u televize, tak i pro mě to bylo psychicky už náročný a ještě jak se nám prostě nedařilo. Tak jsem byl i rád, že to skončilo, ta sezóna, a že si od toho fotbalu můžu trošku odpočinout. Takže vůbec přestal jsem poslouchat všechny podcasty, přestal jsem všechno prostě sledovat a vůbec jsem se tomu fotbalu nevěnoval, protože jsem si o to potřeboval trochu odpočinout a věřím, že i ti hráči toho měli dost. Takže aktuálně převládá mírný zklamání, je to furt ve mně živý, to finále Ligy mistrů, a myslím si, že kdybychom to finále Ligy mistrů vyhráli, tak tu sezónu zavřeme pěkně, jo, vy samozřejmě budete povídat, a liga je důležitější, a taky ty keci v kleci,
ale prostě bychom to zavřeli, bychom to úspěšně, ale takhle vlastně ta zlatá tečka tam prostě nepřišla, takže zatím převládá zklamání, ale věřím tomu, že za měsíc to už budu hodnotit pozitivně, tu sezónu. Luky, ako bys ty zhodnotil sezónu teda Liverpoolu, jak se na to pozříš tvojimi očami? Dvě trofeje. Ono to má asi dva úhly pohledu. Pokud se podíváme čistě na tu sezónu, tak to se podle mě nejde hodnotit jinak než neúspěšně. Teda než úspěšně, sorry. Že za mě to byla prostě úspěšná sezóna. Přestože skončili druhý v lize, prostě nemají tam trofej, skončili ve finále Ligy mistrů, nemají tam trofej. A mě upřímně ani moc nejde, hele, jako já to říkám, možná mě ten Carabao s FA Cupem moc nezajímají. A i kdyby je neměli, tak tu sezonu stejně hodnotím úspěšně. Jo, za mě ty poháry jsou prostě poháry pro náhradníky a není to pro mě úplně nějaký extra měřítko kvality. Možná si i trošku myslím, že ten FA Cup mohl dost Liverpoolu ublížit v lize. Nebo respektive pomoct City k tomu, aby nakonec měli ten los o něco jednodušší, protože bylo tam, myslím, že už jenom o jeden zápas víc, ale viděli jsme, s jakou sestavou třeba nastoupil Liverpool, i když ten zápas vyhrál, já teďka nevím, jestli to byl Wolves, nebo kdo to byl, jak Matip tam rozhodoval hlavou. Nějaké Bčko tam bylo, no, v tom zápase předposledním proti Liverpoolu. Jo, ale to byl úplně jako naprostý, jakože extrémní Bčko, a to bylo právě po tom, myslím, že finále poháru. Ale vyhráli. Jako FA Cup. Vyhráli, jasně. Ale v tomhle zápase mohli být City a třeba jakoby mohli ztratit, ale Liverpool byl taky kousek od toho, aby ztratil. Takže to je spíš jenom už taková jako teorie, ale za mě určitě to hodnotím úspěšně. Jenom připomínám, že nehodnotím to úspěšně kvůli FA Cupu a Carabao, to mě nezajímá, ale výsledky v lize byly výborný, výsledky v lize mistrů taky. Takže z tohle pohledu se to podle mě musí hodnotit jakoby úspěšně. Ale trošku nesouhlasím s Marťasem, že on říká, že často jakoby vyléčí a že postupem času bude lepší. Já si právě myslím, že naopak, že teďka tu sezónu hodnotíme, nebo já aspoň z pohledu Liverpoolu hodnotím mega pozitivně, ale za 5 let si na to nikdo nebude pamatovat, všichni na to zapomenou. To bude jako nezajímavá sezóna, ve kterou nikdo si nespomene, možná za 5 let, a nevím ani jestli za 5 let, ale za 10 určitě ne. Nikdo si za 10 let nebude říkat, ty jo, ta sezóna 21-22, to byla super sezóna, škoda, že to nedopadlo. To ti rozumím, já jsem to nemyslel, že tu sezónu budeme jako oslavovat, ale že teď jsem furt ještě takový prostě nasranej. Jo, potom finále, jakoby. Jo, tak jsem to myslel, jako samozřejmě, chápu. Jo, to chápu, no, ale, no, takže jsme se vlastně asi jakoby zhodli, když to Marťas teďka dodal, no, že já teďka tu sezonu hodnotím fakt úspěšně, protože Liverpool fakt byli silní v lize, byli mega silní v lize mistrů, zasloužili si to vyhrát, jasně ten los měl jednodušší, ale na to se prostě nehraje, los je prostě součást celý té ligy mistrů, takže na to bych se vůbec jako nevymlouval a... Takže za mě jakoby pozitivní, jenom prostě tomu chybí ty trofé, no, to je na tom asi to nejhorší, ale ono je to taky složitý v éře Manchester City vyhrát prostě Premier League. To je extrémně těžký. A Liga mistrů, já jsem to několikrát opakoval, Ligu mistrů nemusí vyhrát nejlepší tým na světě, nebo v Evropě. No, v Evropě rovná se na světě, takže... A to tak bylo. Real nebyl letos nejlepší ani náhodou, ale vyhráli to, takže jsou jakoby vítězová Ligy mistrů, ale určitě byl Liverpool za letošní sezónu lepší tým. Mm-hmm. Takže tak, no. Jediné, co tomu prostě chybí, tak jsou ty trofeje, proto, hele, pro nás je dobrý, my tam máme tu možnost si z toho dělat jakoby srandu, že zkušená dvojka a tak, a že anglická Neapol. Ale ve skutečnosti Liverpool byl fakt extrémně silný. Jakože, takže tak, a posílil to zase, takže myslím si, že to bude příští sezonu hodně podobný. Mm-hmm. Podle mě si ty takhle posilňuje lepší. Mají Haalanda. A oni nikoho nepřišli, ale to on tak. Jo, to já neříkám, že posilují líp jak City, ale posilují dobře. Mm-hmm. A budou silní i příští rok. Mm-hmm. OK, vidíme, jak to dopadne další rok. Já jsem tak stále ještě zamýšlím, že neviem, už sme to nedali tú odpoveď, alebo v nejakom inom podcaste, ja už ani neviem, ale že čo vlastne chýba tomu Liverpoolu, aby dobehli to City? To sme riešili tu, alebo nie?
Lebo... tady ne, nebo aspoň to, já si to nepamatuju, kámo, my řešíme každý týden něco, takže já si to nepamatuju, pak vždycky nám no, něco tak, vykáme, můžeš, tak můžeš povedat nějaký názor, že podle těba chyba Liverpoolu. My jsme to asi mali v Premier League podcaste, kde to jsme právě, asi to si ti rozprával, že Johnny povedal, že možno ty peniaze, že ty financie, že jednoducho Liverpool má o tých 400 miliónov viacej, ale... To s tím vůbec nesouhlasím, kámo. Jakože reálně, koho by Liverpool si teďka koupil, aby posilnil, víš, jakoby ten kádr. Dobrý, odešel Mané, nahradil ho Núñez, jak bude Núñez úspěšný, uvidíme ještě. To, ale jako, jak moc, jako jaký post by Liverpool jako střed zálohy by teoreticky mohli prostě tam přijít nějaký posilnění, ale to je jediný post celý sestavě. Víš, a hlavně kdo by to jako byl? Dobrý, mohl by přijít někdo, já nevím, Milinkovič, Savič nebo někdo takovej, tak asi teoreticky, kdyby měli o ten jeden nákup, a nemyslím si, že ten jeden nákup by prostě rozhodl titul. Víš, že nemyslím si, že Liverpool prohrál kvůli tomu, že měl jako špatný střed zálohy. A kvůli čemu potom? Nějaká osobnost, líder, vodca, alebo to tam potom chýba nějaký? Kámo, jim prostě nic nechybí. Já si myslím, jako reálně podle mě Liverpool není horší jak City. Tak je to smola, že za 5 rokov to získáš iba raz? Že fakt máš takú smolu? Já jsem o tom přesvědčený, jakoby. Za mě to... Že nevidí za tím nic viacej prostě. Šírka, káda, nic hele, já ti, prostě. Tak jako, já bych ti řekl, před nákupem Diaze bych ti řekl šířka kádru. Ale teď vlastně, jak tam přišel ten Diaz, tak tu ofenzivu mají brutálně nabitou, vlastně na stejný, vlastně úplně stejně jako City. Víš, že dobrý City tam mají možná o jednoho hráče víc a to už je potom zase, že já hodnotím Salaha mnohem výš než Maréze, takže je na tom Liverpool víc. Víš, že podle mě to je prostě vyrovnaný plus minus a celkově i ta šířka toho kádru je podle mě jakoby vyrovnaná. Mm-hmm. Víš, jako jediný, tak hele, možná ten střed zálohy, to je jediný, kde Liverpool jako pokulhává, kde tam má, ale stejně ten základ je dobrý jak hovado. Myslím, že tam je Thiago, Hendo, Fabinho. To jsou výborní fotbalisti všichni tři. A my nemůžeme čekat od Hendersona, že bude mít čísla jako De Bruyne, to je typologický jiný hráč, čiže Henderson no, je menší jméno, ale kvalitativně patří no, k tomu, povím to nejlepšímu, okay, možná už teraz ne, ale jako, chápeš ma, no. Jo, furt je výborný, Fabinho, teď to víš. Hele, Fabinho je úplný král, ale víš, jakože, dobrý, Hendo má menší čísla než Kevin. Ale Salah má lepší čísla než Mahrez. To je prostě systémová věc. Systémová věc, jasně. Jo, toto není o tom, že teď bys dal Kevina, no dobrý, kdybys tam dal Kevina, tak znamená Kevin je král, jo. Ale víš, jako kdybys tam dal nějakého kreativního hráče do Liverpoolu. Nemusel by být ten tým lepší. Ne, no to já jsem přesvědčený, že by nebyl, protože by zase byli potom slabší po té defenzivní stránce. Mm-hmm. Víš, že takhle to fakt za mě dokonale sedí a já si fakt myslím, že je to jenom, že je to prostě smůlou. A částečně i Guardiolou, protože on prostě v těch ligových soutěžích je absolutně brutální, no, že takže z velké části je to spíš jako dokonalost toho City a zároveň, že i City mají víc trochu toho štěstí. Já vím, že nemůžeš mít štěstí 4x v řadě. To já vůbec nechci shazovat ten úspěch City, to v žádném případě, ale spíš bych ani neshazoval ten úspěch Liverpoolu, že jsou prostě druhý, no. Můžu k tomu? Já bych tohle trošku právě jako kdyby rozdělil a díval jsem na to trošku víc kontextu. Jo. Takže když si vezmeme aktuální sezónu, proč City vyhrál podle mě a my ne, tak možná byli asi jako byli lepší, že jo, když vyhráli, ale možná tady hrál třeba to štěstí, jo, protože to souhlasím s Prážou, že prostě ty týmy už jsou prostě fakt vyrovnaný, i ta šířka kádru tam je, když vezmu tuhle tu sezónu. Ale když se pak zeptáte v kontextu 5 let, City vyhrálo několik trofejí a Liverpool jenom tolik, tak tam si myslím, že ty finance už hrály tu roli, jo? Protože my až teďka vlastně jsme posílili vlastně v zimě toho Diaze, ale předtím jsme měli roky, kdy prostě hrál jenom ten Firmino, Mané, Salah furt dokola. Sami jste i určitě několikrát říkali na podcastech, jak je to už taky omšel, že už prostě jsou na nás nachystaní. My jsme tu šířku kádru nikdy neměli. Jo? Neměli jsme prostě ty možnosti, jako City, který dokázal vlastně postavit skoro 2 Ačka a dokáže to i teďka. Tenhle rok, když vezmu tuhle tu sezónu, tak si myslím, tak nedokážu popsat, proč jsme prostě nevyhráli, já bych řekl, že jsme prostě stejně dobří. Možná je tam to štěstí, možná ten Guardiola to prostě je lepší trenér tak na ty dlouhodobé soutěže, jako to určitě jo. Ale když to fakt vezmu v tom kontextu, že si zhrneme nějaký to období delší, tak tam si myslím, že ty finance hrají roli.
Což se třeba může změnit, protože určitě se budeme bavit o Darwinovi Núñezovi, takže možná tady přichází nový City z Liverpoolu, možná už budeme taky takhle nakupovat a už budeme patřit mezi tady tyhle ty týmy. Ale myslím si, že fakt jako v kontextu té působnosti toho Klopa, tak to měl prostě mnohem těžší vyskládat ten tým. A ano, on tu jedenáctku pak měl fakt jako suprově nabito, ale byla to ta jedenáctka. Pak prostě do toho útoku musel dát třeba jenom Origiho, nebo pak třeba minulý rok Minamina. Jo, pak tam byla ještě ten jeden rok, kdy mu vypadla celá obrana, tak to může být třeba ta smůla. Ale v kontextu těch výsledků, zase na druhé straně jste fakt boli vždycky iba obod, takže potom ten tým, buď z něho Klopp dostával obrovské věci, alebo už fakt ta kvalita tam prostě jednoducho bola toho Liverpoolu, lebo však kolikrát vám to ušlo obod tam? V té 100-bodové sezóně to ušlo obodně? Asi dvakrát, alebo koliko to? Ne, jednou a vlastně teďka, takže dvakrát. Teďka a tady tam byly větší medzery? Jo. No, jako 100%, nebo ten tým, 100% jsme měli jako kdyby menší káder než City, jo, to já už si tu sezonu úplně nevybavuju, ale 100% ten tým nebyl takhle prostě vyskládaný, jo, my jsme fakt měli to útočící trio, který bylo neskutečný, jo, zase prostě to mělo obrovskou formu, ale byli prostě jen tyhle ty tři, který hráli vlastně celou sezonu. Hej, to jakoby jo, ale já, jestli si to dobře pamatuju, tak tehdy měl Liverpool problémy v obraně a ne v útoku. Víš, že ty góly prostě dávaly, takže nevím, jestli to dá úplně svádět na to, že ofenzivní hráči byli unavený. Víš, jakoby... Já to beru celkově, jo, tak můžeme to brát i na tu obranu, že prostě jsme si ho nemohli vyskládat hnedka od začátku působnosti, Klopp hnedka nemohl přijít a neměl prostě jako kdyby kvalitní obranu. Tam hrál kdo, Sako tam hrál, ne, tehdy ještě prostě. Jo, ta obrana, fakt, když přišel ten Virgil, tak stála za prd, i toho brankaře kvalitního neměl, takže on postupně to jako kdyby vyskládal, pak se dostal na nějakou úroveň, ale pořád neměl tu šířku kádru, takže v té... Hele, já s tím jako jako já s tím souhlasím jakoby částečně, ale na druhou stranu jako jasný, ten Karius se nakonec zpětně ukázal jako špatnej, Ale víš, on tam nepřicházel s tím, že je traget a on tam přicházel podle mě v podobné pozici jako Alisson. Akorát on se prostě nechytil a Alisson se chytil a nakonec se přestup Alissona ukázal jako dobrý a přestup Kariuse jako špatnej. Nebo i přestup třeba toho Saka, tak za mě Sako, když šel do Liverpoolu, tak jako měl velmi dobrý renomé. Víš, že tam nešel jako hráč, jako víš, vyčpěl nebo něco takového. Jako já souhlasím s tím, že City si víš, utratili o ranec víc peněz, Guardiola si mohl vybrat hráče jednodušejc, to určitě jakoby s tím souhlasím, ale stejně si myslím, že to bylo, že ty týmy byly vždycky hrozně vyrovnaný, že jasně, dobře, tam, ale, no, povídej. Dobře, ale když Klopp nastupoval do týmu, tak v útoku jsme Bentekeho. No jasně, tak to je úplný extrém, to já vůbec neřeším tohle. Já pozerám to sezony 19-20, tam to Liverpool vyhrál, 18-19 to bolo obod, 19-20 tam Liverpool vtedy, či 20-21 tam Liverpool vybuchol, čo bol United druhý, a teraz to bolo opäť obod, a idem na sezonu 17-18 a tam bola strata, no tam bola veľká strata Liverpoolu, OK. Čiže od sezóny 18-19 to bol vlastne bod, titul, veľká priepas skrz toho Van Dijka zranenia a teraz zase obod. Ja. Čiže Marquez, ty tak chceš povedať, že vlastne až teraz môžeme ten Liverpool brať akože takého reálneho konkurenta pre City a že doteraz to bolo iba také, že ani sa to nečakalo od nich? Hele, myslím si, že i tak jako všeobecný mínění, třeba tím příchodem toho Diaze, a nechci to tady prostě házet jenom na něho, se najednou, aspoň jsou taky moje pocity, najednou se z Liverpoolu dělá tým, který má širokou prostě lavičku, široký kádr. Do té doby jsem vždycky prostě poslouchal oči, že Liverpool má jako dobrý tým, jo, dobrý základ, ale na lavičce prostě, když je vystřídáš, tak nemáš tam koho dát. A najednou se to prostě takhle obrátilo těma posilama, takže opravdu až teďka bych řekl. Samozřejmě tam záleží na té formě. A teďka bych řekl, že jsme prostě vyrovnaní, že ty týmy opravdu, jak říkal Práža, dobře, tak oni mají lepší zálohu, my možná zase máme třeba lepší útok, že už se to takhle jako nahradí, ale teďka bych řekl, že jsme jako vyrovnaní. Takže to, proč jsme prohráli tuhletu sezonu, ti nedokážu jako kdyby popsat ty příčiny nebo ty důvody, jo? Nevidím tam nic prostě, co by nám oproti si ty chybělo,
až možná, že jsme měli smůlu, anebo že prostě Guardiola je lepší trenér tady na ty dlouhodobé soutěže. Luky, bude až od teraz Liverpool takým, že je skutečným superom pre City, či pro tebe už boli aj skôr teda? Tak to bylo určitě už jako předtím, prakticky od té sezony 18-19 nebo 18-19, myslím, že jo. Tam to vyhráli, ne? Mhm. 19-20 jsme vyhráli my a tam se zase City jako pozor, my jsme to City vyhráli, my jsme obrovský náskok tu sezónu, ale to byla vlastně ta covidová, jak byla ta pauza v tom covidu, jo. Jak přišla ta pandemie a City tu sezónu, já nevím kolik měl bodu, jestli se můžeš podívat, ale vím, že prostě bylo období, kdy hodně ztráceli, jako docela dost prohrávali tu sezónu, takže nám to i docela dost ulehčili. Jo. No, oni tam tedy hrávali, myslím, s Fernandinhem na stopérovi, ne? Že oni tam nemali tedy stopéra, tak sami vidíte. Jo. Oni tam nemali stopera, na to doplácali. Takže Luky, ty nesúhlasíš s tým, hej, že vlastne Liverpool bude až teraz konkurentom, že až teraz sú vyrovnaní zo City. A to si podľa mňa nemyslí ani Marťas, ale... Jo, ja bych to rozhodne takhle, jako, takhle úplne jako neříkal napřímo, jo, protože určite sme konkurentem byli, když sme proste... No ja som to snažil z toho nejako tak vyčítať, vieš, že keď si tvrdil, že nemali ste až tak široký káder a teď, tak že sa to asi nejako neočakávalo. Těch let, když srovnáme Guardiolovo působení a Klopovo působení a dáme k sobě ani 5 let a 5 let, tak říct prostě jednoduše, Guardiola je o dost lepší tým, nebo City je lepší tým, protože má o tolik víc trofejí a Liverpool jsou smolaři. To ne, to o City můžeme říct, že je dobrý tým, ty to fakt jako vyhrál ty trofeje, ale nemám rád, když se říká, že Liverpool jsou smolaři, že za těch 5 let nedokázali prostě třeba 3x porazit City. A já si myslím, že to prostě nebylo tak jasný, nebo tak přímý, jak by to mohlo být teďka. Teďka mně přijde, že ty šance jsou mnohem větší, než bylo třeba v roce to 17-18, nebo kdy to bylo ten bod. Jo. Jako ze strany Liverpoolu souhlasím, že oni jsou teďka silnější, než byli dřív. Jenomže problém, že i City jsou silnější, než byli dřív. Že ty oba dva týmy právě rostou. A když se podíváš na tým třeba sezóny, dejme tomu jedno, jestli 19-20 nebo 20-21, tak to City nebylo tak silný, jakoby, jak je třeba teďka. Že teďka mně přijdou, že oni taky jakoby rostou. Takže to, jak roste, jako já vím, že City do toho investovali víc peněz, asi o 400 milionů jakoby víc, což je jakoby dost prostě. My jsme to počítali s Vilkem, že Liverpool investoval nějakolik 700, což vychází průměrně... Něčo mezi 700 a 800 a City miliardu a 100 milionů, myslím. Přibližně. Jo, nějak to vycházelo, že City investovali každý rok 160 milionů a Liverpool 100 milionů euro. Mm-hmm. Plus minus. Každý přestupový léto, že to nějaký průměr za posledních 7 let. Hele, já bych rozhodně to nechtěl jako tady nějak prostě brečet, jak je to nespravedlivý, nebo tak třeba konkrétně tuhle sezónu. I dokonce si myslím, že jsme si to prostě prohráli tu ligu sami, protože já jsem to i tady říkal, my jsme dokázali porazit žádný silný tým, ze všema jsme prostě remizovali. I když jsme hráli proti Chelsea o 10, tak jsme ji nedokázali porazit, takže to je prostě naše vina, takže já to rozhodně takhle nechci. Ale jen si myslím, že ano, my jsme dělali velký přestupy, ale tady je dobrý si uvědomit, že my jsme museli prostě jít na jistotu. My nemáme tu možnost někoho koupit a možná se k tomu dostaneme u toho Nuneze a prostě říct za rok, není to moc dobrý a nahradit ho. Takhle to doposud prostě u Liverpoolu nešlo. To, že se Kloppovi až třeba na toho Kateu, který není úplně takový dobrý přestup, nebo takový zářivý, se mu to vždycky povedlo, že prostě někoho koupil a fakt se tam zapracoval a fakt je z něho jako kdyby hvězda, je už druhá věc, jo. Ale rozhodně jsme neměli nikdy prostě tu možnost prostě vyměnit obranu, prostě tak jsme to začali skládat od začátku, tak to prostě muselo držet a muselo to vždycky vyjít. V tom je vlastně ta nevýhoda a zároveň to kouzlo, podle mě toho Kloppa, v čem si myslím, že je lepší, že líp ty hráče prostě dokáže trénovat, líp je prostě dokáže vytáhnout. No a teďka otázka, myslíš si, že kdyby Klopp měl rozpočet Guardioli, že by udělal stejný úspěch jako Guardiola? Já si myslím, že to je strašně těžký odpověď, já si myslím, že on to ani neumí, jo. Když si vezmete, kde všude trénoval. On prostě, já si myslím, že by to dělal prostě stejně, jak to dělá teďka. No prostě... já jenom spíš na to narážím, že mě občas vadí jakoby právě kritika na Guardiolu, že mi to přijde takový, že víš, že utrácí, že říká se, že utrácí hodně peněz, ale on je brutálně úspěšný, jakoby extrémně, on dokazuje věci, které nikdo jiný nedokázal, jakoby. Jasně, to vůbec, podívejme se na týmy, máme i ostatní týmy, které utrácí strašně moc peněz a hrajou tušku, že jo, tak no, jako jasně. O tom žádná. U toho Kloppa si myslím, že on by to prostě dělal furt stejně, ale určitě se mohlo někdy stát, že prostě někoho chtěl a my jsme mu nekopili. Já mám furt v paměti a je to strašný kontrastu s tímhletím přestupákem, kdy nám vypadne celá obrana
a my do posledního dne v zimního přestupového období vlastně nemáme náhradní obránce, nechceme nikoho koupit, nakonec jsme Kabaka prostě na doladění vlastně té sezóny. Tak tohle se podle mě v City nestane. Nebo by se nestalo, nevím, jo, nechci. No právě, že se to stalo, že jo, i tam hrál na stuperovi Fernandinho. No ale když se ten Fernandinho zranil, jo, tam vysloveně od začátku sezóny vypadla celá obrana a s tím, že byl před náma vlastně zimní přestupový období a my jsme nedokázali koupit ani jednoho hráče, nebo vlastně pak jsme ho koupili nebo na hostování, ale vím, tam bylo poprvé, když jsem zaznamenal, že Iko prostě trošku tak veřejně si stěžoval, brečel, jakože že vedení s ním mu nechce žádného hráče prostě pořídit a tedy, jo, takže no já si to úplně nevím, jak to bylo u toho City s tím Fernandinhem. Já už se taky nepamatuju, to je dlouho, ale vím, že tam hráli s Fernandinhem a absolutně jsem nechápal, proč toho stopera nekoupili. To bylo takový, že říkám, ty vole, tam hrál snad Otamendi Fernandinho, nebo nějaký takovýhle úplný extrém, že Otamendi, úplný magor, že jo, který ti každý třetí zápas udělá hrubku. A Fernandinho, který je absolutní král, ale ne na stoperovi. Nevím, či tam byl Luky Otamendi v té době, ale byla to nějaká taková šialenější obrana, myslím, no. No, je to bylo. Jo, to Fernandinho si pamatuju, že tam točili. No, já už si nepamätám, že kedy se ten hráč zranil na tom stoperovi, alebo taky ako to tam bylo, hej. Ale Marta, dobrou poznámku, že fakt, že možno by to City reagovalo v té sezóně úplně jinak, že fakt v tom januári by vyšplechli 60 milionů za stopera. Hej, keby se jim zraní Van Dijk, Matip a aj Gomez. Jo. A ještě bych chtěl právě říct, že už jsme šli v téhle sezóně, jsme šli vlastně do té sezóny jako obhájci titulu, jo. To prostě nešli jsme jako, že když si klub přebíral prostě Liverpool, že jsme hráli kolem 5. 4. místa, chtěli jsme tu ligu mistrů a že to nějak uhrajeme. Teď my jsme do poslední chvíle máme tu ligu mistrů neměli a nikdo to prostě nějak jako extrémně neřešil. Já jsem říkal, to tak jim na to prostě nezáleží, my nechceme hrát ani tu ligu mistrů, nakonec jsme to teda ukopali, jo. Ale prostě bylo to, myslím, že to je ten rozdíl, který jsem donedávna, možná to furt bude, ale teď se mě to zase úplně trošku jinak, fakt se v tom trošku nevyznám. Tak donedávna to byl ten určující rozdíl, který prostě dělal z toho Liverpoolu ten tým, jako neříkám, že jsme prostě chudí, to zdaleka ne, ale ne úplně takový ten top, který si prostě může vybírat, který bude soutěžit o ty nejlepší hráče, o ty nejdražší hráče. A v tom si myslím, že to City má určitou výhodu. Ale rozhodně tady nechci zlehčovat jejich úspěchy, jo, protože to, že jenom mají prostě naditou peněženku, neznamená, že budou prostě takhle dominantní v tak superový lize, jako je Premier League. Ale to je nějak pravda, že kedy vlastně byl Liverpool spájaný s nějakým velkým hráčem, ale jakože fakt velkým, jakože bombardérom. Já jsem teďka projížděl trošku zpětně Fabricia Romana podcasty, jsem si poslouchal. A jak byl, on to má vždycky ty týdny, tak byl o tom mapem, když měl jako kdyby přestupovat, tak to tam řešili. A zazněl tam o něho, já nevím, že jsem se přeslechl, ale pak jsem se nepřeslechl, protože jsem to poslechl znal, že se na něho dotazoval i Liverpool na mapem tehdy. Jo. A jako ta představa, jako, jenom si to představte, jo, jde vám to k sobě, jako, že by Liverpool převedl Mbappého. Vůbec. Jako úplně v pohodě, no. Jako i mě, jo? Ne. Mě vůbec. Hele, vůbec. Právě, že jo, tak protože když se podíváš, tak Liverpool není, City to dělá trošku jinak, že City, no bo dobrý, teď poslední dva roky jsou jiný od City, protože přišel za raketu Grealish a přišel ne za raketu Haaland, tak Haaland dobrý, Haaland ne, ale podle mě mu taky museli dát, ve finále ten přestup sice se píše, že stál 55, ale podle mě stál prostě nějaký přes kilo se všema těma bonusama a všema věcma pro agenta a pro jeho tátu a pro jeho babičku a tak dále. Včera se právě řešilo, že vraj ta suma nebyla těch 55, ale že vraj je oveľa väčšia. Včera vyšla taká správa. No, to určitě jako nemohlo být takhle málo prostě. Nebo věřím, že Dortmund dostal tolik, ale že všechny ty věci okolo, kdo tam se prostě tam se z toho nají 4 generace. Mm-hmm. Ale proč jsem to říkal? Jo, už vím, protože když jsme tady řešili třeba ten přestup Mbappého, tak on by stál platově raketu, ale spíš o co jakoby mě jde, tak Liverpool dělal i pod Klopem. Dělal vždycky tyhle velký jakoby přestupy. Aké? Když si vymeš, tak no tak Van Dijk stál raketu. Když si vymeš, tak ty hráči, co přišli, tak fakt stál ranec. Ale jsou to akože možno stálý ranec, aj ten Van Dijk, lebo stál 80, ale no povrať, akože nekúpili prostě hráča typu Mbappé. Van Dijk, no, on bol vynikajúci v tej premiéry, ale nekúpili prostě, nezapojili sa do bitky, ja neviem, o Haalanda. Chápeš ma, že nenakupujú tie najväčšie superstars a tie hviezdy. Jo, ale preto by ma prekvapil Mbappé. Fakt by ma prekvapil Mbappé. Ale proč by tie prekvapil? Lebo proste to nie je nákup Liverpoolu posledných 7 rokov.
10 rokov. Ale v čem není? No, že je to prostě až príliš veľké meno. Veľký meno, ale čemu to vadí to veľký meno? A určite plat 100%. No, nevadí, akože nevadí, mne by to nevadilo, keby tam šiel, akože chápeš ma, no vadilo, ale ako, rozumieš. Ale... Nebo myslíš, akože ten hráč by tam ako nechtiel? Nie, to nemyslím. Však ja nespochybňujem, že hráč, keď si berie Liverpool, tak dáva to zmysel, že si berie Liverpool. No. Ale jednoducho, mne to tak príde, že keď teraz, ja neviem, bol by dostupný nejaký útočník, teraz Liverpool by potreboval útočníka a fakt by to bol nejaký veľmi veľký hráč. Tak ani by si nepočul, že Liverpool ide do boja o toho hráča. Ale kámo, ja s tým nesúhlasím, pretože Núñez chtěla celá Európa. Nie, celá Európa, celá Európa chcela Haalanda. Jo, to souhlasím, ale v momente, kdy nevyšel Haaland, tak se koukalo prostě na Núñeze. A Núñez byl takový ten hráč, který si řekl, ty vole, tak jako víš, že on byl asi největší dostupný talent možný. Ale to až stejný, tedy, to až stejný tedy, ten Diaz v zimě, ale až tedy, keď se ty hráči prostě vyčerpali ty hlavné jména. No, vyčerpal se jeden, to byl Haaland. No, vyčerpal se Haaland, v januári se vyčerpal Vlahovič a vlastně se vyčerpal aj Mbappé tím, že ostal v PSG. Kámo... Tým, že ostal Vlahovič by úplně v pohodě mohl jít do Liverpoolu. Jako v čem by Vlahovič nemohl jít do Liverpoolu? V čem je Vlahovič jakoby horší než Núñez? Má o půl roku víc úspěšného. No, tak Vlahovič bylo asi blbé jméno, ale prostě ten Haaland. No. Ale ono jako jo, takhle. Je dobrý si říct, nebo aspoň tak to vnímám já, že Núñez je prostě něco abnormálního u Liverpoolu. Jako byl jsem z toho hodně překvapený, k tomu se určitě ještě dostane. Proto bych to moc s tím takhle neporovnal. Ale před půl rokem přišel Diaz, že jo? No jo, ale tak Diaz... Ale tím, že to nebylo velké jméno, Luke. Je dobrý nákup, jenom prostě přišel dřív, protože měl, podle mě měl přijít, vlastně tam oni obojovali s Tottenhamem, my jsme jim ho vyfoukli, ale ten přišel za kolik? Ten přišel do 60 milionů, se teďka přesně nepamatuju, ale přišel do 60 milionů. A to už je prostě přestup typu Liverpool. Tohle už je, když si vám to za kolik přišel Keita, ten přišel taky, to byl myslím kolem 50, teď už taky něco taky, jo, no. Jo, to už je přestup typu Liverpool, ale... Liverpool spojeno 100 milionů, i když je 25 bonusech, to jsem prostě neviděl a když jsem to viděl, tak jsem tomu nevěřil. Alebo například, no, alebo například nevidíš, že by se Liverpool zaujímal o hráče z nějakého velkého klubu. To je možno lepšie povedané. Jo. No, tak jakám, OK, ale... Hele, já... Tak pro mě se Liverpool souhlasím, já souhlasím s tím přestupem... Jo, ale možná kvůli tomu, že třeba ani jakoby nechtějí třeba toho hráče, ale já si myslím, že kdyby byla možnost prostě získat toho Mbappého, tak nemyslím si, že je úplně nereálný pro Liverpool, protože z jakého pohledu by Liverpool nemohl získat Mbappého? Platy mají tam větší jak v City. No ale počkej, to bych chtěl taky zmínit. My možná takhle máte statistiku, já teda vůbec tyhle ty statistiky neprojíždím, jo, takže tady nechci rozhodně za nějaký čísla, ale z logiky věci, když si jenom vybavím, kdo má jaký u nás platy, tak ano, my možná ten součet těch platů máme jako kdyby velký, ale jednotliví hráči nemají žádný extrém. Kolik dostal Mbappé plat? Ten dostal určitě prostě strašnou raketu. Jo, to jo, ale... A to žádnýmu my jednomu hráči prostě nedáme. Když si vem Ságu Salah, jo, to ještě není prostě vyřešený, když vlastně nevíme, jestli mu... Tady já si zásem, no. Jestli mu dáme prostě 400 nebo 300. Vlastně Haaland to dostal hned prestupom do City, těch 400. Jo, takže my možná jako všichni, když si vezmeme ty hráče, protože ten kádr máme kvalitní, teď máme už i široký kádr, ty hráči jsou dobří, takže každý má může mít po těch 200 tisíc, teď říkám příklad, každý má těch 200 tisíc, tak dohromady ti to dá ten balík, ale žádný jeden hráč nemá prostě 400. A jo, myslím si, že ani mít nebude, no. Takže z toho důvodu si myslím, že prostě Mbappé nepřipadlo, ani mě to ani v životě prostě nenapadlo. Jo. Hele, já i souhlasím s tím, že jsem nečekal, že netypl bych si, že by šel do Liverpoolu, ale nemyslím si, že to je takový jako pohádkový, že ty v žádném případě by se o něj nezajímají, protože takhle, kdyby nebyla absolutně žádná šance, proč by se na něj Liverpool vůbec vyptával? Jo, ale víš, tak že... jako... Víš, to není, to pokud, jako takhle, muselo jim být jasný, že Mbappé tam nebude hrát za 200 tisíc. Absolutně jasný. A v momentě, když už se na něj vyptávali, tak tam nějaká šance být jakoby musela, že jo? A takže já věřím tomu, že kdyby Mbappé fakt chtěl, jasně, nedostal by takový plat jako v Paříži, to v žádném případě, nedostal by takový plat jako v Realu Madrid, to v žádném případě, ale věřím tomu, že klidně by bylo reálný, aby Mbappé v Liverpoolu skončil a třeba jednou i skončí, že jo? Teď on i sám se vyjádřil, že Liverpool je jakoby jeden ze dvou klubů, myslím, že říkal právě o Liverpoolu, nebo o třech. Liverpool, jestli se nepletu, tak říkal i AC, ale nejsem s tím vůbec jistý. A vím, že říkal Liverpool a Real.
a nevím, jestli i AC náhodou neříkal. Ale víš, že jasně, tady z toho pohledu, když si srovnáš, kolik dostává v Paříži, kolik by dostával v Liverpoolu, tak je to absolutně nemožný. Ale z toho pohledu, že tam bylo potvrzený, že Liverpool se na ně jakoby vyptával, tak nebudeš se vyptávat na... Nejsou idioti v Liverpoolu, aby si mysleli, že bude hrát za stejný plat jako Origi. Takže samozřejmě museli počítat s tím, že by dostal raketu a dostal by plus minus podobný plat třeba jako je Haaland. To si myslím, že Liverpool by byl ochotný mu dát. Stále hledám nějaké jméno, které chceli všetci koupit. Ale nikto ma nenapadá. No, hele, jakoby jo, ale kdo třeba, i u City je to jakoby takhle, víš, že kdo je takovej ten, koho úplně všichni chtěli a nakonec skončil v City, kromě Haalanda teďka? Tak já si například myslím, že v té době například o Sterlinga brutální záujem, když byl v Liverpoole. To je pravda. Mahrez v Leicester, hvězda. 2 roky tam. Kámo, Mahrez nebyl hvězda? Tak to vůbec nesouhlasím, kámo. Ale byl, ale v momentě, kdy odcházel, tak v žádném případě se o ní neprala celá Evropa. Teď já jsem říkal, že ten přestup ani Mahreze do City nedává nějak úplně extra smysl. Jako určitě se o ní neprala celá Evropa. On měl prime rok, nebo rok a půl předtím, než šel do City. Ale určitě ne v době, kdy odcházel do City, tak nebyl jako v tom hypeu. Bernardo Silva z Monaka. Případě. Fabinho z Monaka, v čem jsou jiný? Ještě hra v City. Víš, jakože to... Jako já souhlasím s tím, že City jde po větších hráčích, ale není to tak, že Liverpool by byli nějaký farmáři, který by tady dělali za všechno chlance. To já nejsem jakože zhadzovat. Nebo že by nemohli koupit. A tak mi to přijde prostě, tím... no. Pro mě to je fakt. Protože mě... Jako mně spíš přijde, že ten, kdo bere takový velký hráče, tak je prostě Real nebo Paříž. Tak to jsou takový týmy, který prostě berou fakt superstar, jakoby světový megastar, ale City tohle nikdy nedělalo. Když City jednou v životě dali za hráče 100 mega a to bylo za Grealishe, protože byli podle mě nějak mimo jeden rok. Ale jinak v životě nedalo City 100 mega za jednoho hráče. Takže právě taková ta představa toho, že City nakupuje obrovský světový superstar, to tak prostě jako není. Oni nakupují dobrý hráče za hodně peněz, ale nakupují jich hodně. A protože těch hráčů nakupují hodně a dost jich nevyšlo, zvlášť v obraně, tak proto ta částka je takhle obrovská. Ale oni nenakupují hráče, že by tam šel nejlepší hráč na svém postu v tu dobu. To jediná výjimka je možná teďka Haaland, který ho fakt, neříkám, že nejlepší na svém postu, ale chtěli ho fakt všichni. To je pravda, že tam nejsou, ale zase si... A teď jestli to je pravda, já si myslím, že to je pravda. S kým si ty byl spojený? Byl spojený s Ronaldem. Byli spojovaný s Kaneem, jo. To jsou prostě zase hráči, s Kaneem by nikdy prostě spojovaný nebyl. Tak u Ronalda, to je jasný, že u toho vůbec ne. Ale celkově nedokážu si představit, že by prostě Liverpool kupoval prostě za 100 plus, 100 pade tehdy prostě Kanea. Hele, určitě, ale furt je to jedno stejné léto. On nepřišel Kane a přišel Grealish. A to je jedno léto za celou dobu, co tam je Guardiola, kdy přišel fakt 100 milionový hráč, nebo vlastně za celou historii City. A Ronaldo nakonec skončil v United. Ale záujem o Kanea, prostě to bylo potvrzené, reálně, víš. No já neříkám, že ne, ale kdyby přišel Kane, nepřijde Grealish. Přišel by jenom jeden ten 100 milionový hráč. A jestli tam je Kane nebo Grealish. Nevím, protože Kane by, podle mě, keby mohli koupit Kanea, tak by ho koupili. No. Či by tam byl Grealish, alebo nebyl. Určitě ano, určitě ano. Já tomu nevěřím. Já nevěřím tomu, že... Kane se ťahal do posledních 2 dní. Ještě poslední genta, myslím, Fabricio písal, že nějaká ponuka alebo něco. Kane se ťahal do posledních dní. Jo, ale nevěřím tomu, že by dopadlo, že by vzali 2 z ty 100 milionový hráči. Tak Grealish byl v týme, víš. Jo, jako s tím souhlasím, no. Čiže jako já v tomto směru nevím, já si myslím, že fakt, keď jednoducho sa hovorí o týchto vmenách, tak City tam bude vždycky. No a vlastně ještě další věc, jako v čem je Grealish velký jméno? On jenom stál hodně peněz, to je prostě naprosto průměrný hráč z Premier League. Jako o Grealishovi se nebavíme. Jako, ne, ale jméno má trochu jináčí, podle mě, jako v anglický Premier League. No měl, jo, teďka, ale určitě měl prostě jiný jméno. Jako určitě ano. A nebylo si ty prostě i ve spekulacích, a teď říkám spekulace, ale fakt jako třeba to tak nebylo, ale třeba s Messim? Určitě, ale tak Guardiola, kámoš, jo. No ale Messi, jo, to je prostě zase, to nikdy by se v Liverpoolu prostě nestalo, jo. To ne, no. Prostě...
Jako u Messiho vím, že ne, protože systémově to nedává smysl. U toho Mbappého si nejsem jako úplně jistý, no. A já to beru fakt jako spíš jako kdyby finančně, nebo finančně a jméno. Jo a takhle, ono spíše, ono tohle ani nemá, nebo ten můj názor, nemá ani znamenat, že bych tímhle kritizoval Liverpool. Já se spíš zastávám jakoby City, protože mně přijde, že oproti jiným právě, že když už někoho spojovat s tím, že bere megastar, tak je to fakt Real, že ty tam přivedli prostě Ronalda, který byl fakt nejlepší hráč na světě. Ty tam přivedli Kakáho se zlatým míčem. Ty tam přivedli prostě, no nevím, raketu prostě dalších jako hráčů, který byli fakt ve svém prime a byli to nejlepší určitě... hráči. Hazarda, kdy Hazard byl nejlepší hráč premiér. Ale kdy někoho takového uvedli City? Ale určitě City přivádzají prostě minimálně o ligu lepších futbalistů. V tom momentě, keď se kupuju. Určitě. Jako než kdo? City kupuje určitě o ligu lepších futbalistů v momentě prestupu jako Liverpool. Ty, tak to jako nevím. Minimálně, co se týká mena, prestupové částky a klubu, z kterého kupuju. Tak to se ty vole... Jako, jako pokud bychom to brali úplně od začátku, co tam je Guardiola, tak souhlasím na začátku působení Guardioli a Kloppa, to jo. Ale třeba od třetího roku s tím určitě nesouhlasím. Protože prostě, dejme tomu, Van Dijka byl tehdy top stopper Premier League a podle mě, kdyby ho někdo on nechtěl do Liverpoolu a mohl jít někam jinam, tak si myslím, že by ho chtěli všechny ty top kluby v Premier League. A nebo dejme tomu, přirovnal bych prostě Van Dijk, Grealish, ne výkonnostně, ale prostě cena plus hype, tak to měli plus minus podobný. To stejný Mané taky nebyl nějaký Jouda, který by v Southamptonu hrál půl ale roku a dal dva góly a najednou ale přišel. Ale zase, že by Mané bylo úplně někdo, kterou by se tam trhali všetci. Určitě no ne, že by se o něj trhali všichni, Salah, ale to se to? Nikdo ne... No o, tak Salah ne, Salah je výjimka, to jako to s tím souhlasím, no. Ale že by se někdo tahal třeba o Maréze? Maréze prostě chtěli v tu době, kdy byl v prime, ale v té době, kdy přestoupil, tak už se oni jakoby taky netahali, že jo? Tak mě určitě přišel Mahrez v době přestupu do City, zaujímavější no. Hráč, alebo zaujímavější, minimálně známější a jmenovo větší, jako keď Mané přestupoval do Liverpoolu. To s tím asi souhlasím, jménem určitě. Otázka je si výkonnostně, no to, víš, protože za mě už byl na ústupu. Mě hlavně o ty jména, teda, že prostě dokáže prostě prísť, já nevím, City a vezmu hráče, já nevím, z Juventusu, vezmu hráča. Mňa, oni, City by dokázal pro mě ještě ukrázať hráča z Realu Madrid, chápeš? To nevím, no. Jako... Záleží jakýho, no, jakoby, takovýho, kterýho by nechtěli, jo, takovýho ze základu, to je nereálný, podle mě úplně. Takže tak se nějako snažím najít ten point, podle mě, že jednoducho, podle mě si ty kupuje známejších a prostě dokáže jít do tej bitky a prostě hodí tam ty peniaze naviac. Jako, no, za mě, jakoby tam nalili víc peněz, ale ty hráči, nemyslím si, že je to zas takovej extrémní jako rozdíl, že je to spíš takový to veřejný klišé, který se říká a všichni ho jakoby prostě opakujou, než nevím, že by to, byla, než že by to bylo zas takový rozdíl. Vzpomínám si například na Mendyho, ten mal jednu, dvě dobré sezóny v Monaku, boom, přišel si ty boom, 55. A v tom čase prestupoval a Liverpool si prostě naháňal Andyho Robertsona za 8. City nevyšel, boom, kámo, přišel další vole... na výběh. Chápeš ma? Kámo, tak ty srovnáváš ale dobu, kterou, jako, jak dlouho tam je Robertson, ten tam je brutálně dlouho, že jo? Já nesrovnávám dobu na začátku, jasně. Tak aj na Mendy začátku, tam když tam měl Bentekeho. Se to nezdá, kamarád. Já vím, ale já se bavím o posledních čtyřech letech. O posledních čtyřech letech. No prostě o posledních čtyřech letech se bavím. Já jasně, předtím, než Klopp vybudoval ten tým, který byl schopný vyhrát titul, tak s tím naprosto souhlasím. Tam prostě, jo, byli hráči, že Robertson versus Mendy, nebo tam byli další hráči, že prostě přišel Cancelo, nebo já nevím, kdy on už přišel, protože se mi ty přestupy jako splývají. Ale s tím na začátku souhlasím, ale protože tam Klopp vybudoval z týmu, který byl jako úplně v prdeli, tak dokázal vybudovat. Ale poslední čtyři roky si nemyslím, že jsou mezi těma hráčema, který přestupují, nějaký velký výkonnostní rozdíly už před přestupem. Mm-hmm. Prostě víš, že právě třeba Bernardo versus Fabinho, stejný tým, podobný hype, jeden do City, jeden do Liverpoolu. Víš, potom Diaz versus Mahrez. Upřímně, jako bych řekl, že Diaz měl větší hype před přestupem. Ale určitě, kamarád, Diaz ani nepoznali lidi.
Kámo, tak ty vole, jako od Jazovi se právě, kámo, já co poslouchám Fabricia, tak skoro každý druhý podcast tam bylo, že se někdo zajímá o Diaze, že jo? Nevím. Takže, ale to už je věc názoru, to už je potom, je to prostě takový jako diskutabilní, to nemáš to jakoby čím dokázat. Mm. No. Asi tak. Nevím, proč jsme to začali, ale... Nevím ani já. Ale akože niekde tam možno nejaký prienik tých názorov a je. Ja ešte tak posledné meno hodím. Pamätáš si, minulý rok robili sme si z toho veľkú srandu. A sme trochu boli smutní, že to nevyšlo. Ale napríklad už len ten samotný fakt, že City bolo ochotné v minulom roku ísť napríklad po Lukakuovi. Jo, ale my sa furt bavíme o stejným roku. Vy furt zmiňujete stejný rok. To je stejný rok, kdy se řešil Lukaku, Kane, Grealish. Nepřišli by prostě všichni tři, nepřišli by ani dva. Dvaja by přišli, Luky. Ale. Dvaja by přišli. No dobře, i kdyby měli přijít dva, tak furt je to za sedm let dva 100 milionů. Ale já vím, ale to už je ten fakt. Do Liverpoolu přišel jeden, jak je mezi tím rozdíl? Mají o jednoho 100 milionového hráče víc. Je to už jenom ten fakt, že prostě máš tam Kanea a tvoje druhá možnost je prostě jenom Lukaku, alebo další velké jméno. Jo, ale tak si Liverpool, kdyby nevyšel Nunez, tak taky si neřeknou, jo, necháme si Origiho. Taky by šli po nějakým dalším velkým hráčovi. Dobře, ale zase, to je jako teďka, kdy jsme s toho, myslím, že hodně fanoušků jako překvapených Liverpool a jo. Ty tady říkáš, jako, že počítejme 4 roky, tak jako jo, počítejme 4 roky, ale ty tři předcházející bych tohle vůbec neřekl. Jo, že se no ale s tím já tam prostě souhlasím, to já jsem úplně taky. Ty tři předtím v žádném případě, tam to určitě ne. Tam Liverpool fakt nakupoval jakoby menší hráče, to jednoznačně a tam to určitě jo. No, ale poslední myslím, 4 roky si nemyslím, že už je to právě rozdíl. Já si, no dobře, ale já si myslím, jako, že v těch posledních 4 letech prostě by mě nenapadlo, že koupíme hráče za 100 mega. Jo. Takže to, že jsme ho teďka vlastně koupili, tak je fakt i třeba na ty poslední roky prostě výjimka. No, takže to, jak říkal Vilko s tím Lukakem, s tím Kanem, tak prostě vůbec by mě nenapadlo v životě. A myslím si, že žádného fanouška, že tam bude figurovat prostě Liverpool, když se tam pohybují částky kolem 100 milionů. Teď se to třeba možná změnilo úplně všechno, jo? A příště, když se tady potkáme, tak už budu prostě říkat, že jsme na tom stejně jak City. Třeba jo, ale do téhle doby prostě pro mě nemyslitelný. Jo, a já to jako chápu, ale teď jsme v téhle situaci, kde jsme jako teď, ten přestup se stál a doteďka nakoupil City jednoho hráče za 100 milionů a Liverpool jednoho hráče za 100 milionů. Je to v bonusech těch 100, OK, u Nuneze, u City je to jakoby bez bonusů, rovnou to bylo myslím, že 118 nebo 119, ale je to jeden 100 milionový hráč u City, jeden 100 milionový hráč u Liverpoolu. Takže mi přijde takový jako nefér vůči City. No a dobrý, ale tak počítej třeba Haaland, OK, který měl výstupku sice, ale tak všichni víme, jaká prostě byla realita a jaký oni jo, určitě tam jakoby doplatili jakoby další věci za něj, no. To jo, no, to souhlasím. Můžeme se asi posunout dělej? Jo. Yes. Takže máme Škriniar, Nacho a přestupy. Tři dlouhý ten. Takže nějak jsme zhodnotili teda tu sezónu vlastně. Toto byla otázka, že čo chýbalo na Manchester City. Rozoberak asi, čo chýbalo na Real Madrid, neviem, či má nejaký zmysel. Možno nejako zraniť Kurtovu, to by asi pomohlo. Každopádne, už sme teraz začali tie prestupy, tak budeme s nimi pokračovať. Darwin Nunes, 75 miliónový, 25 v bonusoch, teda suma sumárov, môže to byť až 100. Nás vždycky zaujíma teda tá hlavne prvá prestupová čiastka, to je 75. Už si otváram profil Nunes, alebo som si to zabudol odskrínovať. Darwin Nunes v tejto sezóne 41 zápasov, 34 gólov, z toho 32 je Portugalská liga plus Champions League, takže 32 gólov v tých najťažších alebo v tých hlavných súťažiach, samozrejme Portugalská liga nie je najťažšia na svete. Marťas, môžeš ty, ako hodnotíš príchod tohto hráča? Cenovku sme už asi trošku aj rozobrali, ale hlavne sa týka možno tej koncepčnej práce, útočník zrejme a teď. No, zase jo, nebudu tady lhát, do té doby, než jsme ho koupili, ale než jsme ho potkali vlastně v Lize mistrů, tak jsem jako nějak extra o něm moc nevěděl. Věděl jsem, že se občas jako ryby řeší, jako jeho jméno jsem znal, ale nějak jsem ho nasledovaný ho neměl. Musím říct, že v Lize mistrů v těch zápasech, který jsem ho viděl, tak na mě udělal velký dojem. Velký dojem, fakt se mi jako hodně líbil. Celkově se mi líbí vlastně jeho
tělesná konstituce spojená s tou rychlostí, jo, že on má vlastně skoro 1,90 m, je fakt jako vysoký a přitom je strašně jako takový agilní a rychlej. Co se týče samotného přestupu, jak už jsem tady několikrát zmiňoval, byl jsem z toho hodně překvapený. Jsem překvapený teda hodně z té částky, se kterou na rovinu jako úplně moc nesouhlasím. Jo, myslím si, že to je určitě přestřelená částka, nicméně trh je trh. Myslím si, že i my jsme moc neměli na výběr a postavili jsme se trošku do téhle pozice, že jsme někoho, jako kdyby nutně potřebovali, až ti ostatní hráči už podobného kalibru byli už prostě zabraní. Takže s tou částkou tu bych si samozřejmě představoval menší. Naopak zase, ale když se mám na to podívat i trošku pozitivně, tak mě to možná právě dává takový ten signál od mého klubu, že hele, my už jsme prostě fakt patříme už na tu úroveň toho City, my už prostě investujeme, nedohráme to tady prostě s tou generací Salah, Mane a tak, a pak jak prostě odejdou, tak zase budeme hrát tady o postup, do Ligy mistrů, už fakt chceme prostě se držet na těch nejvyšších příčkách. To, jestli se to povede, je druhá věc. Je to, určitě je to velký risk. Jo, je to velký risk. On měl vlastně neskutečné statistiky, ale je to pořád jedna sezóna. I tu předtím sezónu měl, myslím, dvojciferný počet gólů, nevím, jestli se teďka napletu, já jsem se díval na tyho statistiky, prostě měl dvojit, ale ne, rozhodně teda tak, takhle velký. 6 plus 10 mal v lige. 6 plus 10 měl, ano, ale dohromady měl ne. Dohromady s Evropskou ligou a s pohárom, už mu tam napočítáme, nějakých 14. Jo. Tak samozřejmě nebyly to taky statistiky, jak tuhle tu poslední sezonu, to hodně ulítl, ale může to být, když já prostě věřím klubovi, že když si někoho vyhlídne, a zatím se to vždycky tak stalo, že ty flopy k nám úplně nechodí, možná trošku jenom ten Keita se takhle nepovedl, tak věřím, že bude dobrý a myslím si, že má nachystaný super tým pro sebe, který mu pomůže, pomůže prostě těch minimálně zase ten dvojciferný gólový výsledek v lize dát. Budou na něho lítat prostě centry od Robertsona, od Trenta, on je superový hlavičkář, takže určitě si to místo ve vápně najde. Jestli je úplně dobrý do té kombinace, myslím si, že úplně nějaký extrémně skvělý není, ale zase úplně průšvih to taky nebude, takže možná si to dokáže i s někým prostě přihrát a celkově, jak jsem říkal, je rychlej. Takže já jsem hodně zvědavej, jak hodně ho budeme stavět. Já očekávám, že začátku to bude, nebude rozhodně nastupovat v základě, bude to spíš takový žolík, ale na můj vkus je to ještě hodně překvapivý přestup v tom, že není podle mě tenhle hráč, jako co se týče pozice, moc univerzální. Jsme do teďka vlastně kupovali hodně univerzální hráče, i když Diaz je fakt taky jenom nejlepší prostě na tom levém křídle. Jinak není takový univerzální, jak třeba Jota, ale vždycky jsem měl prostě, že fakt ten klub nebo celkově my kupujeme hodně univerzální hráče, který pak prostě předáme na různé pozice a různě s nima točíme. Vismane teďka v sezóně hrál hodně vlastně už vlastně ve středu útoku. Takže jsem plný očekávání. Jako nevím, myslím si, že to je velký riziko, až na nás až moc velký, že fakt těch peněz je za něho hodně, ale jako má všechny potřebné možnosti pro to, aby se mu prostě dařilo u nás. Jo? Tým kolem se byl mi dobrý, myslím si, že on se k nám taky hodí, takže uvidíme. Ale chce Martina trošku zklamat, že já jsem si Nuneza akože skautoval a čítal statistiky a podobné a sklamem ťa. Je sice vysoký, ale v hlavičkách veru nevyniká. Aspoň zatiaľ. Ne? Vôbec. Tak počkej, ale tomu tam nelítali od Trenta, víš co? Ako to už je druhá vec, keď to bude lietať od Trenta s Robertsonom, už to možno bude lepšie. Ne, říkám, nemám ho nasledovanýho, ale videl som proste 190 cm, tak podľa mňa 190 cm, když si tam istúpne, ako to musí trefiť do tých hlavy. No, Lukaku tvrdí opak. Ale akože inak samozrejme súhlasím so všetkým, len to som si tak chcel vypichnúť, že fakt som si pozeral všetky tie články, analýzy a tak a hovorili, že štatistiky hlavičkové má úplne že slabé, ale tak neviem, možno v portugalskej líge sú lepší hlavičkári, alebo ja neviem, uvidíme. A možno mu to lietalo samozrejme do zlých pozícií, tá štatistika je tiež taká trošku vždycky zavádzajúca. A súhlasím inak tou cenovkou. Za mňa je to veľký prestrel za hráča, ktorému vyšla jedna sezóna. Vlastne až táto sezóna bola, dá sa povedať, svetová. Hej, a už sa bavíme o 100 miliónoch. Neviem, kam sa to posúva ten trh, ale je to poriadna pálka. Luky, čo ty?
jedna vynikajúca sezóna Nuneza, tá predtým bola, poviem to, na portugalskú ligu, z môjho pohľadu teda priemerná, 6 plus 10, 100 miliónov za neho. Je to raketa. Ja súhlasím s váma, že je to hrozne moc, ja bych tolik za ní určite nedal. Na druhou stranu je to mladý kluk a úplne v pohode se môže ukázať, že tá cena bola odpovídající. Mne to sa líbí, takže... Ja viem, ale tak je to za mě přestřel. Na druhou stranu nevím moc, kdo jiný by mohl přijít na tu devítku. A mě právě... Nemusela by vůbec devítka přijít. Mohl by skrýdělník. Teoreticky jo, ale mně se... Hele, nevím, jestli se tam chytí v Liverpoolu, ale mně se na Nunezovi líbí, nebo na celkově na tomhle přestupu se mi líbí, že on není klasická jakoby devítka, ale už v tom, už tý Benfice hrál ve dvoučleném útoku jakoby toho staženějšího, což tak trošku by mohlo symbolizovat roli Firmíňa, kterou měl dřív, akorát s tím rozdílem, že by ještě k tomu dával ale kombinačně, goly. Tak já tě opět doplním, lebo já jsem fakt Nuneza jakože načítával, nie je tak kombinačně silný, to už povedal aj Marťas, nie je to prostě Benzema, Harry Kane ani Lewandowski, na to zabudníme. A ešte keď doplním, že hrával v 4-4-2, ako si povedal, a dokonca hrával v 3-4-2-1, ale nehrával tú jednotku, ale hrával toho ľavého. Že vlastne jeho typický pohyb je ten, že vlastne chodí často z ľavej strany, ale aj samotní skauti vlastne rozprávali, že nie je to ľavé krídlo, ale dokonca aj v 4-2-3-1 hrával na papieri toho ľavého. No a to byla ešte vec, ktorú som práve akoby chtiel dodať, že je... Takhle, vy jste mi to trošku vyvrátili s těma hlavičkama, nebo ty jsi mi to spíš vyvrátil s těma hlavičkama, ale já si, je možný, že to prostě bude druhý Lukaku, který prostě v těch hlavičkách tak silnej nebude, ale já si furt myslím, že s tím, jak, takhle, jednak s tím, jak on je naučený na ten pohyb z levý strany, že je v uvozovkách falešnej levý křídelník, něco ve stylu prostě Mandžukiče, tak... že v momentě, když mu tam budou lítat centry od Trenta, primárně, protože on je z té pravý strany, tak já si bych se nedivil, kdyby mu to tam jakoby padalo. Další věc je ta, že víme, že jsme v 21. storočí, v roku 2022 a v dnešní době chodí centra je po zemi. Od Trenta, chápeš mě? No jasně, to výber města, samozřejmě, ale ještě možno důležitější jako samotná hlavička. Určitě, to je jednoznačně, no. Takže... To je jednoznačně, ale spíš mi šlo i o tu výškovou převahu, víš, že dejme tomu, když on půjde proti, nevím, když bude hrát proti nám a půjde proti němu Wan-Bissaka, tak ten už nebude v týme. Moc šancí vyhrá hlavu. No, dobře, ale to je jedno, prostě chápeš, já chápeš ten point. Nebo když, jo, víš, když proti němu půjde prostě nějaký malej back, tak jako... To může být hodně zajímavý, protože je fakt vysoký a zároveň, jak hraje v uvozovkách falešnou devítku, tak může být hodně zajímavý pro Diaze se Salahem. Prakticky to, co dřív dělal Mané Salah, že Firmino byl takový staženější a oni tam pak do těch volných prostorů lítali. Takže to si myslím, že těmhle dvou by to mohlo pomoct. A možná by jim to mohlo sedět víc, než hrát třeba s Manem nebo se Žotou, který se přece jenom tlačí víc na hrot. Ale určitě prostě není z něj typická deviatka, že target man, hej, to zase no určitě, to určitě není, nie je. By som bol taký liverpoolský nákup do toho systému, proste jasne jo. Daná koncepcia. Jo. Ale nemyslím si, že bude hrať 4-3-3 ľavé krídlo. To určite nebude hrať. Brutálne to v žiadnym prípade. Brutálne on to prekvapilo. To bych bol úplne v prdeli z toho. To je. Asi nie, ale tak to vie, čo nám ukáže Jurgen Klopp. A tiež aj tam s útokom. A Luky, ako by si ty, alebo ako očakávaš tú ofenzívnu trojicu v úvode sezóny, pretože je to hráč za 100 miliónov, ono sa to nezdá. Podľa mňa tam je aj nejaký tlak vyvíjaný na to, že by hrával. Martias povedal, že skôr z lavičky očakáva. Ako to vidíš ty? Ja som stejného názoru. Klopp ty hráče začleňuje postupne. Stejne to bolo i u Fabíňa, ten teda skoro půl roku nehrál, když přestoupil. A až pak začal hrát a nemyslím si, že by Nunes úplně nehrál půl roku, protože viděli jsme u Diaze, že prakticky hned začal nastupovat. Ale myslím si, že prostě bude v rotaci, jediný, kdo bude mít jasný základ, tak je Salah a pak se bude točit trojka Diaz, Jota, Nunes na dvě pozice. Plus je tam samozřejmě Firmino, ale toho beru jako čistýho náhradníka vzhledem k té kvalitě, která se teďka posunula.
Takže si myslím, že bude hrát dost, ale nebude to jako hned od začátku nepostradatelný člen a potom uvidíme. Prostě za půl roku uvidíme, jaký bude předvádět výkony a třeba bude úplný hovado a nebude, jakoby, nebude tam pouštět nikoho do základu, bude hrát furt on. Je to se klidně může stát, a stejně se může stát, že bude prostě jenom squad player, který se bude točit. Takže to uvidíme, jak se chytí, ale myslím si, že na začátku, že nebude začínat sezonu úplně, že v základní sestavě, že spíš si myslím, že tam bude dostávat šance Jota s Diazem. A samozřejmě Salah, ale o tom to je samozřejmě. V médiách se už řeší souboj Haaland versus Nunes, protože jsou to dva mladí útočníci, kteří přišli za velké prachy do dvou nejlepších mužstev. Keby si mali tipnout, kdo dá více gólů? Za mě asi Haaland. Martes, ty? No, taky Haaland si myslím. A je, že veríte více Haalandovi? A ty? Nevím. I když vlastně... Jako... Na mě je oveľa menší tlak. Já jsem si právě taky říkal a ten Haaland mě zatím splňuje takový to, a říkám, to jsou tady jako pocity bábí kořenářky, jo, to není jsou nic podlížený faktama, splňuje zatím takový to, jakože, že to bude taky, jo, jemu to najednou prostě nejde, jo, jako taky ten prostě příběh toho, že fakt jako do teďka byl prostě strašně našlapanej a že teďka prostě přijde do toho anglického fotbalu, kde prostě od něho, že víme, jaký Guardiola prostě trenér, bude prostě něco vyžadovaný. A že mu to nemusí jít. Zatímco ten Nunes sice je teďka má jako hype díky té ceně hlavně, ale je tady x názorů prostě a i my jsme se na tom zhodli, že za ty prachy nestojí. A to mi zase dělá ten krásný příběh a opravdu já si prostě za těma hlavičkama, já nevím proč, protože já když si vzpomenu, kolik prostě Jota a to je, ten měří 1,20 m, dá hlavičkou gól, že ho tam prostě ten trend najde. Tak mi neříkejte, že prostě ten Nunes nebude nejlepší hlavičkář v Premier League, jo, když je takový. Takže měním to, co jsem říkal, myslím si, že Nunes. Myslím si, že Nunes na tom bude líp. A neříkám to teďka kvůli tomu, jakože faní Liverpool a tak, a že to si samozřejmě nepřeju, to ne. Ale myslím si, že fakt hodně udělá ten tlak a na to Haalanda bude obrovský tlak, si myslím, jo. Obrovský. Mm. Já samozřejmě zvolím Ronalda, který jim to v 38. obom ukáže. Stavte se, alebo ne. Takže za mě z dvojice Nunes alebo Haaland to dá Ronaldo. Ale já souhlasím, tomto asi... Myslíš, že Ronaldo bude mít víc gólů než oba? Jo. No tak. Verím tomu. Kokos, já do sázky nepůjdu, já se nebudu sázet proti Ronaldovi, to je psychopat, to je jediný z United, tomu věřím. Neveríš, ale tak... Ako chceš, no. Ne, nejdu do té sázky. Ne, já už jsem přemýšlel, že bych šel. Ronaldo už byl i teraz nejlepší devátkou v Premier League, tak co tam jeden Haaland? No... Nejdu do toho, seru na to. Toto je fanoušek Ronalda. Sí, no a čo som chcel? Ja súhlasím s Marťasom v tomto smere, že ono, že to nie, že by si ako pochyboval o kvalitách Haalanda, ale to už tak až to aj tajne želáš, také tie príbehy klasické, vieš, že proste príde Haaland, obrovský supertalent, vieš, a zrazu vyhorí a potom príde Nunes, ktorý nie je až tak hypovaný médiami a podobne a proste má lepšiu sezónu, chápe, že už sa tak úplne rysuje, ten príbeh sa rysuje, samozrejme možno Haaland príde a príbeh mi s gumou akože vygumuje, hej, ale podľa mňa už sa to tak rysuje, že Nunes versus Haaland, jasný favorit Haaland a zrazu bum, ten Nunes úplne to ovládne, vieš, tu Premier League, takže... Ale ve finále na papíru stál víc Nunes. Samozrejme, ale chápeš ma, akože... Otázka, co bonusy, ale chápu ma, mena Haalanda, Nunes asi nemá zmysel, takže... No podľa mňa už sa tak aj rysuje v médiách, že Nunes... Tak počkej, takže dávame sásku, Vilko? Ja si myslím, že dá víc gólu Haaland ty Nunes. A vieš, čo môžeme dať? Tak poďme, máme první na novú sezónu. Jo, už máme druhú, myslím. Aha. Daj tam aj toho Ronalda. No Ronaldo tam dáva nebudu s tým to. Ale aby som to doplnil... Jo, už vím, mám Maguire'a sásku. Jo, ale len to tak doplním, že nie som si... Akože... Je to skôr taká sáska z mojej strany, že si to skôr prajem a hľadám za tým nejaký príbeh, ktorý by sa mohol stať, akože by som v to akože špeciálne veril. Chápeš ma? Jo, jenom dodávam, sú to čiste góly v Premier League, nebo... Premier League, Premier League. OK. No, môžeš pokračovať, ja si to napíšu. Jo, takže to je ten Nunes, ktorý vlastne... No, to je otázka, že
Je podľa vás Núñez náhradou za Maného, ktorý už ako iste vieme odchádza, Marťas? Ja si myslím, že ne. Ja si myslím, že náhradou za Maného byl Diaz. A myslím si, že Diaz byl aj plánovaný, že se vezme teďka v létě. Ale pak právě, aby se prostě vyfokl do toho, tak se vzal už na raz, dva, tři v zimě. A hned vlastně i byl zapracovaný vlastně na to levý křídlo, Mané šel do středu, takže myslím si, že to není náhrada. Myslím si, že to je prostě jako velmi drahá nečekaně, ale ta generační obměna a postupný přepracování vlastně toho omlaďování toho kádru, který jsme tady prostě vzývali a který je další ten aspekt, proč jsem za ten přestup rád, protože i když, a možná se o tom Mané ještě budeme bavit, Mané je prostě pro mě srdcovka, přeju mu všechno prostě nejlepší v tom Bayernu, jo, je mi líto, že odešel, ale prostě jsem jako kdyby rád, že odešel, jo, protože už to prostě bylo potřeba trošku obměnit. Takže já si myslím, že spíš za Maného byl náhrada Diaz. Mm-hmm, že právě, že až tento Núñez je tým piatým hráčom do tej ofenzívnej trojice, áno? Tým piatým... Jo. Chápem. Ja si myslím, že i když ja mám veľký otazník u toho Firmina. Jaká vôbec bude jeho role? Jaká je jeho role v týmu? Jo? Protože zas tak moc ho Klopp prostě nestavil. I když on vlastně chvíli fit nebyl, to je taky pravda. A u něho mám velký otazník, co je s ním zamýšlený, protože toho jsem měl jako prvního z té trojice, že prostě půjde pryč, ale to vypadá, že si ho rozhodně chce ponechat. Takže u něho mám velký otazník, ale beru... A má taky smlouvu do konce sezóny, nejenom? Do příští. Dokončila aj Firminovi, aj Salahovi, aj Manému zmluva v jeden rok? Já mám pocit, že mu končila, že mu... To teďka nevím. To by přijde jako šialené. Já mám pocit, že... Ja už hľadám tiež, uvidím, kto bude rýchlejší. Jo, 23? Jo, no to myslím, že nejak prodlužovali zároveň ty smlouvy, si pamatujú, to bude jeden rok a to... Ty vole, OK. Prodlužilo sa to nejak zároveň u všech, no. Luky, podľa teba? Je Núñez reakcie na Maného? Jakoby... Částečně, nebo tak záleží, jak se na to díváš. Já souhlasím s tím, co říkal Marťas. Jakoby měl pravdu s tím, že vlastně náhrada za něj byl Diaz. Pozdravujem. Už je tady ten vlezl. Ještě ani nová sezona nezačala, už tam plače. Typický hlavý fanoušek. Fanoušek Liverpoolu. Fanoušek Liverpoolu, ty vole. Jako se naučený od Kloppa. Přesně tak. No... Ale jako takhle, z dlouhodobého hlediska souhlasím, že náhrada za Maného byl Diaz, ale poslední půl rok hrál Mané v útoku, takže se dá i říct, že Núñez je náhrada za Maného. To je asi jedno, jak se na to každý kouká. Podle mě je to prostě další člen ofenzivní trojice. Odešel Mané, přišel on. Jestli to je náhrada za něj, to už je takový podle mě slovíčkaření, podle mě je to jedno úplně. Každopádně Liverpool teda začal s tou obmenou kádru. Ten Firmino, Salah, Mané, už ich teraz spolu nikdy neuvidíme a zrejme aj ďalší rok niekto bude odpálený, čím vlastne prechádzame na odchod Maného, ktorý teda išiel do Bayernu Mníchov. Luky. Hele, a co ešte s tým Firminiem? Budem ho nejak řešiť, že mu končí smlouva, nebo ne? Nie. Že o tom nic sa nikdo nebaví. Ale chceš niečo k tomu ešte dodať? Kľudne, môžeš. No, spíš mě zajímalo Martin, co jako si o tom myslí, jako co já k tomu budu dodávat. Nevím, jako. To ty si povedal, že myslíš, že máš tam nějakou myšlenku. No, mě to spíš zajímalo, víš, že jako Martin si čeká, že se mu prodlouží smlouva, protože on taky dostává nějaký 2 kila, nebo jestli odejde teďka, a nebo jestli se ho nechají rok na lavici, ne že na lavici, že by nehrál, ale víš, nechají ho jako vlastně až druhýho náhradníka. A potom odejde zadarmo, jestli by nedávalo větší smysl ho spíš prodat jako teďka, že jo, a utržet za ně nějaký peníze, když stejně na něm to stát nebude. Dávalo by to asi by to dávalo smysl ho pustit a za teďka kolik ho prodat. Ale myslím si, že 100% nepůjde. Jako 100% nepůjde a já ani nechci, protože nejsem teda pro to, aby se mu i prodloužila smlouva. Myslím si, že jak říká Bilko, že prostě by se samozřejmě prodal. On ne, že by nebyl dobrý, ale on ještě s tím způsobem tak jako fakt jako extrémně specifický.
Že teď mě ani nenapadá v hlavě tým, který by ho prostě, který by se hodil a který by ho chtěl. A já si myslím, že i může být prostě pro nás cenný, jo, že on je v pohodě prostě s tou rolí toho náhradníka, myslím si, že on je s ním v pohodě a do určitých zápasů se určitě může hodit, je variabilní, může hrát prostě toho defenzivnějšího útočníka středového, nebo může hrát prostě i v té závodě, kdy jsme chtěli hrát nějaký prostě extrémní útočný fotbal, jak už jsme taky minulou sezonu udělali, takže já jsem rozhodně proto si ho nechat. Ale jestli prodlužovat smlouvu, potom to asi už ne. Zhodněme se, že... Takže by ti vlastně nevadilo, že by odešel zadarmo? Ne, nevadilo. Okay. Tak je prirodzené asi, že Firmino je zdarma, ale by som ho tiež ešte v tejto sezóne z neho vytrieskal maximum. Ja viem, že možno z toho, z tej trojice Salah Mane proste má najmenší hype alebo niečo, ale zase povedme si úprimne, Firmino nie je hráč, ktorý by na to vyslovene, že nemal, alebo že by bol brutálne slabý alebo niečo. Proste z tých piatich hráčov, áno, má tam jasnú pozíciu, že je až ten piaty, ale povedme si úprimne, akých štyroch hráčov má pred sebou. Čiže za mňa by Firmino podľa mňa bol veľmi platným hráčom stále vo väčšine mužstiev a podľa mňa práve to bude robiť Liverpool v ďalšej sezóne silným mužstvom, že práve budú tam aj toho Firmina ako piatého hráča. Poďme si úprimne, veľa tímov by chcelo mať takého piatého hráča ako je Firmino, takže zase nepodceňujeme kvality Firmina, hej, stále je to proste špičkový hráč. Jo, to já nepodceňuji, já spíš koukám na tu ekonomickou stránku, víš, protože přece jenom... Koľko ti ujde, vole... víš, 20? Kolik, no, maximálně, no, jako 25 a 20, no, ale spíš ještě co mě napadlo, tak nemyslí si Marčas, jakoby, že je šance, že by třeba prodloužil, ale třeba s horší smlouvou, protože přece jenom tuhle smlouvu měl jako člen základní sestavy a není možný, aby prodloužila, nevím, třeba ne z 200, ale za 150 třeba. Hele, možný to určitě a já bych řekl, že to je celkem i reálný, protože podle mě Firmino patří mezi jedný z největších oblíbenců Klopa, když vezmu skrz celý kádr, tak určitě patří mezi jako jeden z, prostě z nejoblíbenějšího hráčů. Takže tomu bych klidně věřil, pokud se domluví na nějakých podmínkách, které budou dát obou dvou stranám smysl, tak je to docela možný. A já jako rozhodně kvůli tomu brečet nebudu. Jo, jakože mě by asi dávalo smysl už prostě jít dál a přivést zase někoho jiného, zase to trošku prostě omladit, ale jako brčet rozhodně kvůli tomu nebudu, jo, protože Firmino si myslím, že je hodně důležitý do kabiny, celkově vlastně tu naši jihoamerickou enklávu tam docela dost spojuje, takže, no, i ty Brazilce, takže myslím si, že ne, jako vůbec by mě to nevadilo. Jo, protože já si myslím, že i z jeho pohledu on nedostane nikde 2 kila, tomu nikdo nedá, ale... Podle mě tato se na Luky rozhodně. No, je to možný, veľa, ale já si myslím, že když... Alebo dosť, tak podľa mňa predlží a rád ostane v Liverpoole. Nebude mať dôvod odchádzať. Ja. Keď bude vyslovene na lavičkár, že fakt nebude zasávať do zápasov, tak zrejme odíde aj on z vlastnej vôle. No jasne, no to jo. Ale to keď jo, odohrá 30 zápasov za sezónu vo všetkých súťažiach, niečo z základu... Tak to odehraje určite. Odohraje určite, lebo z lavičky chodí pravidelne. Odohraje z lavičky niečo, odohraje niečo v základe, bude s tým spokojný. Podľa mňa sám uzná, že predlží zmluvu, plat nemôže očakávať vyšší a nikomu tam ten Firmino podľa mňa nebude ani nemôže vadiť na tej lavičke. Nikomu. No práve mne by to práve dávalo mega smysl, kdyby Firmino prodloužil, ja neviem, jestli teďka má 2 kila, kdyby prodloužil třeba za 130, za 140. A aspoň je odigie to celá na nás. No práve, a stejne ako ví, že takovýhle plat, ako 2 kila mu nedají nikde, tomu ani v tom West Hamu, nebo v takovýchhle těch menších týmech mu prostě nedají 2 kila. No jasné, že nie. To 2 kila už jsou jako fakt hodně. To už je jeho maximum, ktorý zarobí. Práve, že on třeba dostane, nevím, 150 by mu možná nějaký tým dal, ale přemýšlím, jakože... Myslím, že 150. Asi jo. Ale Martěs měl dobrou poznámku, že on je fakt specifický. A otázka, kam by se vůbec jako hodil, ví, že... Zpět do Německa. Tak v Německu mu nedají 150, jsi super zbláznil, ne, ty vole. Kdyby v Německu dostával 150 tisíc týdně a to by ne... v Bayernu je to úplná blbost a do Dortmundu to je taky skoro... Teďka tam přišel Haller plus tam přišel ještě ten v letě, v zimě. No možná tam přijde Adeyemi a plus je tam Málen. Takže Dortmund je jaký zabitý. A kde jinde mu dají 150 tisíc měsíčně nebo týdně v Německu? To nikde nedostane, to seš blázen úplný. Tak 120. Není možný.
No tam mu nedají ani kilo, podle mě. Jako, já nevím, jaký jsou úplně přesně ty platy, jo? Ale podle mě tam kilo má nejlepší hráč týmu. Jako. Myslíš? Nevím, to je jako čistě moje domněnka. Já fakt nevím, jaký jsou platy v Bundeslize. A skoro samozřejmě jako Bayern je ustřelený. Skoro by si očekával nějaký tým typu, že Talianska, že ACčko? Jako já buď, jakože fakt, že top tým třeba Itálie, nebo i teoreticky Španělsko, ale já si spíš bych se vůbec nedíval, kdyby zůstal v Anglii. Protože tam bych se nebál, že těch 140 Já by má v Leverkusenu 120. Ty vole, tak to je dost. Šikmas. A je tam nejlíp placený? Jo, a Patrik Šikmas 100. Jdem podle stránky Sports Unfold, nebo nějak tak, nebo Sports Unfold. No dobrý, tak ty nejlepší hráči tam mají okolo kila. A myslíš, že by to dali Firminovi, že má zas až takový jméno, že by udělali z něho nejlepší, nejlíp placenýho hráče? Víš, tak Diaby má 6 a je nejlepší platený hráč a v talianskej seriá má, jak se volá, Barella má tiež 6. Chápeš? No právě, ale to jsou nejlepší hráči jakoby těch daných týmů, že? Nejsem si jistý, že by byl Firmino nejlepší hráč těch týmů. Tak za druhé straně si pozri, keď Lukaku mohl jít z 6 milionů dole za rok v čistom a byl ochotný, tak možná i Firmino. No jasně, ale my se bavíme o tom, že on teďka má 2 kila, takže on už půjde o dost dolů. Už na to kilo je to vlastně o 50% dolů. Takže už o 50% by šel dolů a nejsem si ani jistý, jestli to kilo by mu jakoby dali, víš, jako mimo Anglii právě. Bude záležet tyto sezony Luky a od jeho výkonu. No, jo. To asi se zhodněme, že jednoducho pojď do takého mužstva, kde mu možno dají najviac. Hej, ale jednoducho, keď skončí mu zmluva, Liverpool povede, nepredlžujeme, tak dostane nějaké ponuky na stůl a už bude ťažko si vydupať viacej, keď mu to nikto nebude si dať. No, samozřejmě. Hej, takže tam už asi bude muset ochotný ísť s platom dole. Mimo iného, okrem spomínaného Núñeza, prichádza do Liverpoolu je hráč, ktorý tam mal prísť v zime. Nakoniec to nestihlo a to je Fabio Carvalho, ktorý prichádza z Fulhamu. Možno meno nie je také akože veľké, zaujímavé, každopádne borec je stále mladý. Ak sa nemýlim, koľko má on vlastne rokov? Má 19, myslím, že nastupuje na pozícii ľavého krídla. Alebo aspoň nastupoval. Dúfam, že teraz hovorím správne, alebo to bolo... Ľavé krídlo... AMK, áno. Hráč, ktorý prichádza za nejakých 6 miliónov, hodnotu má samozrejme o dosť väčšiu, lebo jemu, myslím, končil kontrakt, alebo niečo také. A 10 gólov, 8 asistencií v Championship, čo je pre mňa 19-ročného hráča pomerne slušné číslo. Marquez očakáva, že on už bude zbierať nejaké minútky v tejto sezóne? Ktorá nás čaká? Určite očakávam, myslím, že pôjde tak trošku vyšlepej Harvey Elliota, nebo společne s ním. Že to bude taková ta minimálně klasická pohárová dvojce, která bude hrát. A já jsem z něho, nebo takhle, ne nadšený, ale jsem plný očekávání. Něco mi říká, že by to mohl být zase takový ten Klopův suprovej přestup prostě za pár šupů, když to takhle řeknu. Mě ty statistiky v Championship, protože Championship je fakt jako šílená liga a šíleně těžká, tak mě přijdou fakt jako dobrý na takovýho mladíka. Takže na něho se hodně těším. Samozřejmě zase nebudu tady říkat, nemám ho úplně extra nasledovanýho, ale superový hráč, jsem za něho strašně rád, že prostě další slibný hráč, který by prostě mohl posílit ne úplně útok, ale tu ofenzivu si myslím, že určitě může posílit a je to prostě 19 let ideálka pro nás. Luky, myslíte, že tam bude pro něho místo, keď je to AM-ko, alebo z ľavej strany teda nastupuje? Hele, teďka jako ne v téhle sezóně, ale taky souhlasím, že bude hrát i poháry. Docela mě překvapuje, že ho nechtějí poslat na hostování, protože klub se vyjadřoval, že si ho chce nechat. To mě docela překvapilo, já jsem spíš čekal, že půjde hostovat, aby nastupoval pravidelně, protože ta konkurence v Liverpoolu je fakt extrémní. Na druhé straně odchází Origi, Minamino. Furt tam máš 5 hráčů. Já vím, 5 hráčů, no ale do rotácie potřebuješ možno 6. Jo, to asi Elliot, jako jo. Elliot vieme, tak... že hrával v strede zálohy pod Klopom minulej sezóne. No. Hele, já teďka úplně přesně nevím právě, jak jsou na tom ty mladíci. Tam ten Curtis, Elliot, nikdo z nich nehraje na křídla? Ne. Elliot by mohl. Ne. Jako Elliot by mohl.
Elliot, jo, Elliot občas hrál vlastně místo Salaha v těch pohárech a na pravým křídle. I ten Curtis občas hrál zase na levým a to bylo fakt jako... To bylo šialené, ale... Spíš je... Jo, ale bylo... spíš jsou lepší uprostřed oba, jo? Jo, jo, jo. Jo, hele, tak v tom případě to smysl jakoby i dává, že nepůjde hostovat. Bude jako šestej, to znamená furt jakoby, když budou hrát poháry, tak on tam pravděpodobně hrát bude, takže asi jako v pohodě, ale já ho vůbec neznám, já ho znám jenom od Fabricia, že se o něm vlastně už od ledna spekulovalo, že půjde do Liverpoolu, nakonec to nevyšlo, takže za mě prostě v pohodě přestupu a uvidíme, co se s ním stane, že jo. Je to mladý kluk, takže nikdo neví, jak nakonec dopadne. A asi málo lidí ho nějak bližšie pozná. Já jsem ho životě neviděl hrát, takže presne, těžko, no. Presne tak. A hráče, kterého jsme tiež neviděli hrát, je určitě nový pravý obranca Ramsey, alebo Ramsey, nevím, jak se to vyslovuje. Pravý back, 18-ročný z Aberdeenu, který přišel. Víme, že Neco Williams hosťoval, že zřejmě odchádza. Bude on tou dvojkou, takýto mladý 18-ročný kluk, alebo tam bude Gomez, alebo tam bude Milner. To je jediná otázka, ktorá ma asi zaujíma, pretože tohto mladého škótskeho obrancu nepoznáme asi nikto nejako bližšie. Luky, môžeš pokračovať ty, ľudne. Jako s tým Beckham? Jo, Ramsey. Kamu vôbec neviem, akože to... Akože... Takže on či, akože očakáva, že bude dvojka on miesto Trenta, alebo Gomez, alebo Milner, lebo chcem aj prejsť práve k tým stopérom, kde sa jednoducho vracia Ned Phillips, máš tam trojicu, jo. Potom máš tam ďalších stopérov a jednoducho, že či nechať si toho Gomeza ako alternatívu na pravú stranu, alebo tým, že prišiel tento mladý kluk Gomeza pustiť do tej Astonvilly, nechať si Phillipsa na štvorku, tak chcem tak nejako premostiť, že čo očakávaš, alebo či by si ty išiel s takýmto mladým borcom ako dvojkou. Kokos, já nejhorší, já jsem ho ani jednou neviděl hrát, já absolutně nevím, kdo to je, takže to se hrozně těžko jako hodnotí. Pochybujeme, no, že by někdo ho viděl hrát. Ale já ti k tomu řeknu, já jsem ho teda taky neviděl hrát, ale jako fanoušek Liverpoolu rozhodně nemusím, a netajím se tím, nemusím Neca Williamse. Já vůbec nevím, jestli ten Ramsey je prostě lepší, nebo já doufám, že teda lepší. Já vám doplním, to Neca jako... 22 zápasů v škótské lige, 1 gól, 5 asistencí v 18 rokoch. Takže mužský futbal už nějaký má za sebou. Jo. A říkám, nemusím toho Neca Williamse, protože podle mě ten Liverpool neměl ani na toho náhradníka. Nechci rozhodně vidět Milnera na pravým bekovi, hlavně ne proti City. Hlavně ne proti City, to rozhodně nechci vidět. A takže mě vyplývá to, že když bychom přešli k těm stoperům, tak rozhodně, že teď mi vypadlo úplně to jméno, no. Gomez? Gomez, jo, jasně, díky. Tak Gomeza rozhodně nechat, protože neříkám, že na pravém beku je nějaký zázrak, ale zastoupil tam párkrát a myslím, měl jsem tam nějaký asistence. Nebyl to tak špatný, jak třeba když je tam podle mě Milner. A navíc furt můžeme použít i vlastně normálně klasicky na stopera v nějakých zápasech. Takže to by mi dávalo smysl tam mít vlastně jasně Trenta, tady tohohle novýho mladíka nadějnýho a plus Gomeza, který tam může taky zaskočit. To by bylo za mě takové asi ideální. Mm-hmm. Takže ty jsme nějak premostili k tým stoperom, takže štvorka Marte z tvojej strany teda Gomez a zvyšok hostovačky Lomka predaje. Tam se bavíme hlavně o Davisovi, jo. Van der Bergovi, Williamsovi a Netovi Phillipsovi. Určitě, Van de Berg, určitě hostování, Williamsa osobně moc nemusím, samozřejmě v té sezóně, tehdy nám trošičku vítr ten platy pomohl nám, ale mně on přijde, prostě já jsem to už tehdy říkal, jako je to mladík, ale tak strašně neobratný, to přijde prostě podobný styl jako Maguire, jako, úplně jsem byl z něho strašně udívený. Nevím, mě si prostě nezískal, jak je prostě takový neobratný, než se otočí, je to mladý kluk, takže toho moc upřímně nemusím. Neta Phillipse samozřejmě rád mám, ale ještě před rokem, když jsme to tady řešili, tak jsem říkal, nikdy prostě neprodal, musíme si je nechat, jak jsem byl prostě ještě vyděšený z té sezóny 21. Ale teďka asi bych si tam radši nechal toho určitě toho Gomeze s tím, že je takový variabilnější, takže tohle to bych klidně pustil. Že už se nebojíme zranění, hej, po této sezóně. Tak Matip, ty ho vydržel celou sezónu. Prvýkrát v kariére. Luky?
Hele, já asi bych upřednostnil toho Neta Philipse před Gomezem, vzhledem k tomu Ned Phillips. Aha, sorry. Stoper. No. Takže já bych asi upřednostnil jeho před tím Gomezem, protože jestli přišel ten mladý kluk, evidentně má už něco odehraného v dospělém fotbale, Klopp ho chtěl, tak dvojka na pravém bekovi může být on a podle mě je zbytečný tam držet Gomeze jako trojku na pravém bekovi. A vzhledem k té historii těch zranění, tak bych asi upřednostnil toho Neta Philipse na té čtyřce než Gomeze, no. Ale zase Gomez na tom pravom bekovi, na tom pravom bekovi ukázal, že jakože je by tam solidní, jakože trend to nie je. Jo, jo. To jo, ale hele, takhle, kdyby se nekoupil tenhle chlapcom len tak. Tak kdyby se nekoupil ten pravý bek, tak bych si nechal radši Gomeze, ale teďka když se koupil, je to stejně trend skoro nestřídá jako. Jo, to je taky je další věc, že a potom tam chceš nechat tohto borce. No, jasně. Hele, pokud si ho Klopp vybral, tak jo. Fíha. Tak jako trend taky nezačínal v 25 hrát za Liverpool, víš co? Víš, že, ale nevím, pokud si ho Klopp vybral, tak jo, ale víš, že je hrozně těžký hodnotit jako někoho, jasné, koho jsem v životě neviděl hrát. Já ti po půl roce řeknu, jestli ten můj názor dává smysl nebo ne. Rozumím. Ale teďka momentálně prostě je to asi moje víra v Kloppa a zároveň nějaký neočekávání, ale jako předvídání situace s tím zraněním. Že radši bych tam měl Neta Philipse, který vím, že bude zdravej, nebo samozřejmě zranit se může kdokoliv, ale je větší šance, že bude zdravej než Gomez. No. O Gomeze se vlastně písalo, že u něho projavil záujem Aston Villa v minulosti, takže bol by podle mě asi dobře predatelný. Je to Angličan, 24-25 ročný, dal by se nám něco zarobit. Ale zase fanoušiku Liverpoolu si koncom sezóny opäť získal ten Gomez trošku, no, že hral dobre, no, tak sa opäť, hej, mladý kluk, mladý v úvozovkách, Angličan, tak talenta no, Gimbala. Práve. Takže asi si ich trochu zastal týchto, ja neviem, ja asi, ak by šla dobrá ponuka na Gomeza, fakt dobrá, asi by som ho pustil, ale ja nie som presvedčený s tým pravým bekom, hej, že jednoducho, či tam ten Ramsey. Nie som to len, ako povedal Luky, proste povedať, že keď ho vybral Klopp, lebo aj Klopp sa veľakrát netrafil. A jo, ale furt tam máš Milnera, že jo? Vole, tak keď si predstavím Milnera v dnešnej dobe proti tým ľavým krídelníkom, ktorí sú často najlepší hráči mústva. Milner je držák, ty držák, hej. No. Neviem, ja nechal by som si Gomeza. Takže bys tam koupil ešte jednoho pravého beka, jo? Nie, nechal by som si Gomeza, tak to poviem. Určitě nechal bych si Gomeza. Větší jistota. Kámo, takže kdyby ti přišla nabídka 35 míčů za Gomeze a 10 za Philipse, tak bys radši jako si nechal Philipse, jo. Nebo teda prodal Philipse za 10 a nechal si Gomeze, když ti přijde, že Aston Villa nebude za ní nabízet plem 15 milionů, že jo. Víš co, je to Angličan furt, ten, to bude asi přestřelená cena, to bude něco okolo 30. Ale nebude 30. Nemôže to byť 30, čo si? Za Gomeza 30. Kam, anglická přirážka. Však Solanke stál 20, to je ako je horší jak Solanke? Asi hej. Tak Solanke aspoň dáva góly, vieš. Útočník. No, mega moc ich dal. Tejto sezóne áno. Neviem, asi fakt by som si nechal toho Gomeza radšej. OK. Ale ty taký, Martias, jo? Jo, jak som říkal, ja ako samozrejme, máš, je pravda, že prostě trend skoro nikoho nepouští, ale nedej bože, když se mu něco stane, tak budu prostě stokrát jistější a bude mi nějakých 20 milionů, 30 milionů jedno, když tam bude prostě ten Gomez. Ono, budu prostě tak asi by som doplnil ještě, sorry Martias, že prostě všetko vlastně vychádza ten náš názor z toho, že my možno veríme tomu Ramzimu menej, sme negatívni voči nemu, tak povieme si radšej Gomez a ty si optimisticky, tak povieš, že radšej by si dal tie peniaze. Ale vlastne ani jeden ho nepoznáme. Hej, len vychádzame z nejakých úsudkov, že či máš na to pozitívny alebo negatívny pohľad. Keby si mal negatívny ako my, tak povieš, nechajme si Gomeza. Ale nikto ho nevidel. Ja vycházem hlavne, souhlas, ja vycházem hlavne z toho Trenta. A no taky, ale i z toho Trenta, že moc nečekám. No jasně, on se může samozřejmě zranit a jo, je to pak pruser, ale moc nečekám, že ty velký zápasy on by tam nějak někoho pouštěl, že on prostě hraje pořád, no. Takže
Takže preto asi, preto asi mi príde aj celkom mať fajn, napríklad kľudne si toho Ramseyho, alebo ak si to vyslovuje, nechať. Môže byť v 23, môže byť k dispozícii k mužstvu, môže dostať šancu. Kámo, v 23, neviem, to už, ako když už nemá hrát, ako když už tam zůstal Gomez, tak bych určite toho Ramseyho poslal na hostování. Ja je nesmysl, aby v takhle mladém věku byl jako trojka na pravýho beka. To by vůbec nehrál, že jo? Možno, ja nechcem tak povedať, nemusí byť trojka, lebo stále je tam ten Gomez, ktorý je, povedzme to, tretí alebo štvrtý stoper. Asi štvrtý v tomto prípade, chápeš ma? No štvrtý určite. Štvrtý. Ale no. Proste má tam toho Gomeza, že je to poistka na stopera, proste číslo 4, ako bol doteraz. Jo. Ale vieš v prípade komplikácií, jo, ale chápu, proste, na čo pozícia, tak to poviem. Vážne, proste si řekl na čo, tak musím proste to mať ho na čo, že je to alternatíva, nie je to proste vyslovenie iba pravý bek a nie je to vyslovenie iba stoper. Vieš ho hrať na viacero pozíciách, yes. proste na čo. To je moja pozícia pre Gomeza. Okay, že nechcel by som sa spoliehať na toho 18-ročného kluka. Ale kľudne môže byť v hierarchii ten kluk akože dvojka. Že keď sa niečo stane Trentovi, môže chápu, on dostať ten priestor. Jo, to je rozumný, to dáva smysl s tým súhlasím. No, akorát ako na čo jenom jeden. Na čo iba jeden. Prechádzame teda aj k tým odchodom. Odchádza teda Mané. Možno taká otázka, prvá Luky na teba, že prečo podľa teba Mané odchádza? Že aký má dôvod, keď ty vlastne si v tých našich cenách, čo sme dávali, a aj teraz si vlastne povedal, že Liverpool je najlepšieho mužstva na svete. Tak prečo odchádza z najlepšieho mužstva na svete? Chýbajú trofeje, ja si myslím, že hodne, alebo ho to nebavilo? Ja si myslím, že hodne v tom hraje roli príchod Diaze. Ja si dosť možná myslím, že kdyby ne... Protože Diaz je prostě levý křídlo a jasně Mané teďka hrál i v útoku a může hrát i v útoku, ale primárně prostě Mané křídlo. Jemu je úplně jedno, jestli je pravý nebo levý, ale vpravo je Salah, takže tam hrát nebude a doleva si prostě přivedli mladýho kluka, ze kterého jsou všichni v Liverpoolu úplně v prdeli. A i tak je Mané prostě stále, úplně tak je stále Mané možno top 3 levé křídlo na světě. No za mě je taky Mané jako lepší, jak takže nemá se velmi ale... čeho ne, to ne, že by se měl něčeho obávat, ale možná i takový, že víš, že za to, co všechno pro Liverpool udělal a teďka tam najednou přišel Diaz, který je tam půl roku a dal v úzovkách dva góly a je z něho celý Liverpool v pohodě a na Maného se tak trochu jako by zapomněl. Tak snad se neurážel. Víš, že Maného už nikdo ne... Ne, ale to neznamená, že se by se jako měl urážet, ale víš, že dejme tomu, je v top klubu, kde je ale, ne celou kariéru, ale jako je tam velkou část svojí kariéry a celý svůj prime. A teďka, a bojoval by tam o základ se Salahem, který je prostě magor, jako myslím výkonnostně, že je úplný král. Mm-hmm. A potom s Diazem, který je momentální jako miláček fanoušků. A on by teoreticky mohl hrát v útoku, což ale není úplně jeho post. A dobrý, a je v top klubu, ale reálně těch trofejí tam zase tak moc nezískal. A teďka může jít do Bayernu, který je jako jeden z nejlepších klubů na světě, stejně jako Liverpool, ale má tam, dalo by se říct, že jistý základ, on tam podle mě bude nejlepší křídlo. A ale pozor, Luky, zároveň... ty jsi zpráva, že přišel Diaz, miláček fanoušikou, bude hrát a podobně, ale zase jde do Bayernu, kde konkurenciu akože těž nemá velmi slabou. Kámo, jo, ale Mané all the way, vždycky si vyberu Maného před dvojicí Gnabry Coman. No dobré, ale jako... all the way si vybereš aj pred Diazom. A odchádza tam ať. Jo, to jo, ale tam je trošku jiná situace. Víš toho, že prostě Diaz je ten typ hráče, který ho vždycky fanoušci budou milovat, i když nebude produktivní. Protože on na tom hřišti vypadá hrozně dobře a vypadá to... Mě připomíná trošku Ronalda, když mu bylo prostě 18. Že víš, je to takovej ten typ hráče, který strhne dav. A Coman to nie je? A... Tyjo, tak to si fakt nemyslím. No, ale kámo, my ho nemáš rád, ale... trhal davy. No, tak pozri se na fanoušikov Bayernu. Ty když vždycky povedal, jo, že... protože do gola ve finále ligy to mistrů, nie, kámo, ty když vždycky povedal, že Coman je nejlepší krídlo. Tyjo, Nebo... No dobrý, tak až teďka uvidí hra Maného, tak to neřeknu. OK. Ne, nevím, tak jako mě to z pohledu Maného i dává smysl, i zároveň nějaká etapa toho, že víš, že měl nějaký cyklus tady v Liverpoolu, jakoby byl tam úspěšný, ale furt ten Salah byl jakoby jasný číslo jedna, víš, a oba dva jsou ještě Afričani a furt byl tak jako v pozadí, možná Liverpool neukázal dostatečnou touhu ho udržet,
To taky těch věcí tam jakoby může být víc, no. Ale mně to dává smysl u toho Maného, že jde někam jinam. Chce i zkusit něco nového, což podle mě taky dává smysl. Ví, že... A je to škoda pro Liverpool, lebo já tu Maného vyzdvihujem, radím ho. Tak pro Liverpool je to obrovská škoda. Já tu radím Maného do... Tak rozmýšlím, že kto by mohol byť pred ním. Vinicius by mohol byť pred ním. Mbappého dáme tak takticky do útoku alebo na pravé krídlo. Sony možno by mohol byť pred Manem alebo na jeho úrovni. A potom už veľa lepších ľavých krídel asi nenájdeme. No. Tak neviem, že či no. Máš top 3 ľavé krídlo na svete alebo top 5. A že vieš, ako ja len sa snažím na tú tému toho Diaza, že ako môže byť Diaz, alebo ako by podľa teba mohol byť Diaz tým problémom jednoducho, keď Mane je jednoducho... Generační obmena. Ja viem, ale generačnú obmenu podľa mňa nezbavuje sa top 5 na svojej pozícii hráča. Zbaví sa možno toho Firmina a podobne, vieš. Nejasný, ale on projevil zájem o rejt. Ja rozumiem, hej, len akože aj z jeho... A mne ho rok dokonca zbavuje. Z jeho poradu mi to ako také príde, že keby to bolo ako vravíš, tak mi to príde také strašné, že ty si jednotka, vieš to o sebe a že... Hele, víš to o sebe, ale jak vypadal Liverpool v poslední době? Většinou hrála trojka Diaz, Mané, Salah, ale hrál Mané v útoku. Nehrál už na té pozici toho levýho křídla. A jasně, není to kvůli tomu, že Diaz by byl lepší hráč, ale je to kvůli tomu, že Diaz měl lepší formu než Jota. No a Diaz nemůže hrát v útoku, protože je jenom jednopoziční hráč. Salah potenciálně, ale taky je lepší vpravo. A Mané, protože je univerzální a může hrát všude. Hovorí to tak o něm, řekli, že OK, tak Mané bude hrát v hovorí to o něm stále, že je druhý nejlepší hráč týmu po Salahovi. No to jo, a co když nechce hrát v útoku a chce hrát prostě na levém křídle, kde mu to sedí víc a chce tam mít klasického útočníka. To taky mohl být faktor, podle kterého se rozhodoval, víš? Těch faktorů je tam prostě hrozně moc, no, ale jako nevidíme mu do hlavy, ale vidím tam prostě spoustu věcí, proč i to dává smysl. Další věc může být i frustrace, že jo? Že jsou prostě většině druhý. No to jsem se taky že ty trofeje náhodou či nechýbají, to, no. Jako částečně taky jo, ale nemyslím si, že je to hlavní důvod. Určitě to není o tom, že by si řekl, ty jsme druhý, tak jdu pryč. Nová výzva. Protože klidně příští rok může Liverpool vyhrát titul i Ligu mistrů, můžou mít prostě takovýhle double, to je jako by proč ne, prostě kvalitu na to mají. A nová výzva určitě taky, jako to jsem právě říkal, že v Liverpoolu byl dlouho. Mm-hmm. No. A zkusit něco nového, víš, byl předtím Southamptonu, zkusit něco nového, je jistý, že vyhraje titul Bundeslize, no. Víš, trošku okořenit tu kariéru. Dortmund dobře nakupuje, bacha na to. Chceš se vsadit? Ne, určitě ne, já len tak chcem jich trochu nahypovat, lebo fakt robí dobré nákupy. Já to souhlasím. Ne, že by Bayern nakupoval zle. Taková to, no, jak se to jmenuje, německá Neapoli Dortmund. Je to tak. Německý Liverpool. Hoši, začal jsem vás mít rád během toho podcastu, už co se toho zapotřebuje. Tak nemůžeme mít stále. Čeká, dneska dobrý pocket, tyjo. Ani nekopou do mrtvoly a už je to tady zase. Ono to přijde. Musíme občas, víš, tak občas chvilku si povídáme seriózně a pak to tam pustíme jen tak. Já vím, nevšak to jasný. Jasný, tak jako no, trénink. Můžu k tomu Manému? No jasně, teda jsme to se no, pojď. Jo, hej, já osobně si myslím, že z toho, co aj tak čtu, je otázka, jestli je všechno pravda, co čtu, ale co si já osobně myslím, že ten důvod je úplně jednoduchý a že Mané chce změnu. Přičemž několik informací přišlo, že i po koupení to Něze jsme prostě o Maného furt stáli, a on chce odejít, rozešli se v dobrým. Je to podobný případ podle mě jak Gini Wijnaldum, který prostě chtěl taky změnu a odešel, i když jsme prostě o něho stáli. A já si myslím, že to prostě přišlo tak nějak přirozeně. Ono, ty důvody, proč chce změnu, tak jsou takový, že ano, i když teďka jsme jako nevyhráli ty hlavní trofeje, tak se Zirupovem vyhrál všechny trofeje, co mohl. To je první věc. Druhá věc je, že byl od začátku trošku prostě vždycky ve stínu toho Salaha i Firmina, protože co se týče fanoušků, tak on vlastně svůj chorál dostal úplně jako poslední. Jo, co se týče toho působení, tak měl Salah, měl svůj chorál od fanoušků, Firmino, že jo, si senior od fanoušků a Mané měl až jako poslední. Takže vždycky byl takový trošičku přehlížený. Ale kdybychom to měli brát, jako jestli je nespokojený, nebo se cítí ohrožený, já si myslím, že moc ani neřešil, jestli hraje na levém křídle nebo v útoku a teďka fakt jako nastupoval pořád. Jo. I se dělo nevídaný, že prostě Klopp stahoval
v 60. 70. minutě Salaha a Mane hrál vždycky do konce, což vždycky bývalo naopak. I když se Salahovi nedařilo, tak to vždycky bylo naopak a Mane šel dolů a Salah vždycky zůstával. A já si opravdu myslím, že chce zkusit nějakou novou výzvu a že prostě to přišlo tak, jako kdyby přirozeně. Není v tom nic, žádný háček nebo něco společného s tím Diazem, to si rozhodně nemyslím. No. Takže možná taky jako asi jednodušší vysvětlení nebo jednodušší názor ode mě, ale takhle si myslím, že to ve skutečnosti opravdu je, jo, že prostě se chce posunout dál a chce zkusit něco nového. Luky, krátké pozastavení Mane a Bayern. Myslíš, že tam bude hvězda? Dokonalý. Až tak? Jo, já si myslím, že to tam hrozně sedí. Že fakt já Manému v Bayernu hrozně věřím a hlavně mu hrozně přeju. Já Maného mám hrozně rád. Teď, když je pryč z Liverpoolu, tak můžu přát ještě víc. Takže jo, já se na to hrozně těším. Hele, Bayern je klub, který mám rád. Mané je fotbalista, který ho mám rád. Zároveň si nemyslím, že ty křídla ostatní v Bayernu jsou až tak jakoby silný, samozřejmě jako Saného dlouhodobě jakoby chválím, že jo, ale o tom Komanovi úplně jakoby přesvědčený jsem, ale třeba mě vyvede z omylu a Koman bude mít lepší sezónu jak Mané a dám mu velký respekt, jestli jo. Takže no nevěřím, jasně, že nevěřím, ale jakoby pokud se to stane, tak ode mě dostane jakoby Koman určitě velký jakoby respekt. Takže, ale mě to spojení Maného a Bayernu přijde úplně ideální a nedovedu si představit lepší tým, kam by mohl přestoupit, snad asi jenom Real, to je jediný tým, který bych mu přál možná ještě víc. Jo, souhlasím. Takže. Ale ten pretlak v ofenzíve Bayernu bude brutálně velký. Sám jsem zvedavý, ako to vyskladají. No. Fakt jsem na to zvedavý. Prostě. Mají tam 5 hráčů na 3 pozície, z toho jeden bude hrať vždycky a to je Lewandowski. A teda neodíde. Celkom fajn pretlak, by som povedal. Hodně v pohode. Hodně. Čo sa týka tých hráčov, ktorí odchádzajú, je tam ešte Origi, Minamino. Ja som tu vypísal aj Chamberlaina. Nedávno vyšla správa, že vraj Chamberlain má ostať. Neviem, kde bude síce hrávať, alebo koľko bude hrávať, vraj má ostať. Už sme potom spomínali tých hráčov, ako, ktorí sú v ohrození, že Ned Phillips, hosťovačky Van de Berga, Davisa, Risa Williamsa, tam asi je predaj. Marťas, aké vidíš ty reálne ešte odchody? Minamino má ísť aj do Monaka, Origi už je teda v Vácečku, neviem, ten Chamberlain a kto ešte ďalší po prípade? Chamberlain, ja, keď mi sa dostali správy jenom, že by teda měl odejít, ale to bola čerstvá správa, ktorá vyšla pred podcastom pár hodín. Myslím, že to dával Liverpool Echo, to písal. Jo, nesledoval jsem. Ale říkám si zase, kdo ho koupí. Jako no právě. Rozhodně. Já jsem, protože už dávno měl být pryč. Že to fakt sympaťák. Myslím, že i před rokem jsme to už říkali, jakože jeho čas v Liverpool dozrál. A co se týče Minamina, jo, jestli do toho Monaka, taky bych rozhodně nedržel. Prostě to byl nákup, který nechci říct, že se úplně nepovedl, ale možná jsme o toho všichni trošku nějakým způsobem čekali víc, jakože zázračný kluk ze Salzburgu, myslím, ne, přišel ze Salzburgu, zázračný kluk a prostě nebylo to úplně špatný, kolikrát nám jim pomohl. Nie každý 15 milionový hráč musí být okamžitě superstar, to vám tak. Přesně. No a co se týče teda Origio, který ten je vlastně jako jediný, že už v tom jistý, v tom ACčku, tak prostě to mě strašně štve, jo. Já jsem nad tím prostě tak přemýšlel, i když vím, že jsem několikrát tady říkal, jo, Origi by měl taky odejít, my jsme se tady fakt před rokem, já si na to vzpomínám, o těch odchodech a říkal jsem, jo, měl vyřít, ale prostě, ale možná to bude znít fakt jako blbě, ale teď si naběhnu a schytám to, jo. Ale možná mě to štve i víc než ten Mané, jo. U toho Maného prostě, samozřejmě, jsou to neporovnatelní hráči, jo, to předesílám, je to jasný. Ale u toho Maného prostě jsem to jako kdyby čekal a přijde mi to fakt takový prostě nalajnovaný, přirozený. Myslím, že pro všechny strany to na konci té cesty bude prostě pozitivní. Ten Mané bude mít tu změnu. Třeba se mu i bude líp dařit v tom Bayernu, protože u nás mělo hodně problémy vlastně s tím zakončením. Byl nějak skvělý, ale nešlo mu to zakončení. I minulou sezonu vlastně ta byla docela dost jako v jeho podání tragická. Ale to mi přijde tak jako přirozeně, a s tím jsem tak nějakým způsobem počítal. Ale ten Firmino je prostě pro nás fanoušky Liverpoolu fakt jako těžký talisman. Origi myslíš, ne Firmino?
Jo, pardon, pardon, Origi, Origi. Těžký talisman, jako jeho rozhodování zápasu je legendární a bude mi to prostě chybět, jo, ale to je spíš jen takový pocit nostalgie, jo, protože samozřejmě ta minuta, až se dostal a už je to strašně dlouho, strašně bych se s ním chtěl jako pobavit, jestli mu to jako nevadilo za ty roky, co u nás byly, jakože fakt jako hrál úplně minimum, jo, že prostě takhle nastoupil jenom vždycky občas, pak to teda rozhodl, super, ale myslím si, že to je fakt jako hodně oblíbený a milovaný hráč a hráč fanoušků Liverpoolu. Takže to mě tak trošku mrzí, ale je to logická věc a jako je dobře, že se to stalo, ale prostě štve mě to. No a co se týče ostatní, jestli tam ještě někdo by měl odejít, ten Nate Phillips, to jsme tady už probírali a jinak mě teďka nikdo nenapadá. No. Určitě ale, co se týče Oxe, tak prosím, to už je fakt takový aj trápení to pro něho, teď on vlastně ani si nepamatuji, kdy naposledy nastoupil, to je. A nejhorší je, že chudák kluk, když nastoupí a trošku se rozehraje, tak se prostě hnedka zraní. Je to strašná smůla. Ale ten si myslím, že už by jako měl odejít. A vlastně odešel ten, skončil smlouva Kariusovi, takže ten je taky pryč. No. Takže Origi mě hodně mrzí. Samozřejmě fakt to nechci tady vyzněvat. I ten Mané, jo. Měl jsem ho rád, je to fakt jako sympatický, takový skromný borec. Ale u něho jsem to prostě bral tak jako přirozeně, Origi je prostě talisman a to mě trošičku mrzí víc. No. Origi je taky kultový hrdina podle mě pro fanoušikou. Přesně. Liverpoolu, no, to víme i mě štvalo, kdyby mi Phil Jones odišel z Manchester United. Luky, čo ty a títo hráči, kteří tu byli zmiňovaní, povím to, v odzokách menší hráči. Jo, podle mě je čas odejít pro všechny. Origi mu fandím, jde do ACčka, ACčko mám rád, asi v Itálii nejvíc, takže mu budu mega přát, doufám, že se mu bude dařit. A dává to smysl jak ze strany Liverpoolu, tak i ze strany těch hráčů, aby prostě odešli. Přijde tam teďka vlastně ještě ten Carvalho, že jo. Takže on bude jako ten poslední člen toho na to rozšíření kádru, a což vlastně uvolňuje místo jak Minaminovi, tak Origimu, no. Takže za mě to dává smysl. Mhm. Dobré. Taká možno posledná otázka. Vieme, že Liverpool teda už nakupoval, ale je aj taká čerstvá správa zo Sky Sport, že ešte Liverpool bude nakupovať. Tak Luky, ty sa takto vyjadri tak trošku stručnejšie, kam alebo koho? Jako cokoliv než střed zálohy by mě šokovalo. Že do ofenzivy už nikoho, hej. Ne, nevím ani kam, ty vole. Ok, tak ostatně při té zálohe. Typologicky, koho hledáme? Hledáme toho ofenzivného, alebo to bude ten Thiago? Hledáme náhradu za Hendersona, cover za Fabíňa, koho? Tak jako cover za Fabíňa je podle mě zbytečný. No souhlasím, tam prostě. Já to vám tak vždycky povím, víš, všetky možnosti. Jo, okay. To jsem nepovedal, že to nemyslím vážně. Já. Yes. Že by si někdo nemyslel. Myslím, že přemýšlíš. Ty ne, tak já ti dám na možnosti a čekám, že vyberie si největší blbost a toho se potom chytím, víš, ale keď pověš něco normálně, tak pokračuješ. Yes. No, takže Fabinho je v klidu. Souhlasím. A může to být jako varianty, ať už za Tiaga, tak za Henda, oběma je okolo 30. Nevím u koho, možná spíš za Henda, protože za Tiaga je tam teoreticky jako ten Keita. Který ale povedzme si upřímně, kdyby přišla dobrá ponuka, možno bychom se s ním těž rozloučili. Jo, ale ta nepřijde, no. To, roky jako okay, nevím, tam, prostě nebo 4 a stále čakáme na nějaký. No, podle mě nevím, prostě střední záložník, nemyslím si, možná prostě to bude hráč, který může zahrát oba dva ty posty, že to nemusí být vysloveně jako box to box jako Hendo nebo vysloveně jako tvořivý jako ty, jako že to klidně může být něco mezi. No jasně, ale chtěl jsem to jako tak nějak rozlíšit, že jo, koho. Jo. Jako vlastně mě ani nenapadá nějaký, jako jméno, který mě napadá, je Milinkovič Savič, jo. Ale ten je drahý, takže ten je nereálný. Ha! Ale jinak mě vlastně ani nenapadá. Proč? Tak Liverpool nekupuje hvězdných hráčů za veľa peňazí. A Milinkovič Savič je hvězdný hráč, jo. Ale tak ani ní. Jako je, ale není to vůbec úroveň, nevím prostě, tyhle, že by hraje v Láciu, kurva. No a pojď mi lepšího takého to box-to-box hráče, který dává tolko gólov. To pravdě byla lepší hráčů mě najíkř vo světě. To jo, ale furt hraje v Láciu. To je pravda. Van Dijk byl taky výborný, hrál v Southamptonu.
Takže víš, Savič by to mohl být. Hele, Savič, ne, podle mě, jako takhle, kdyby nekoupili toho Nuněze, tak asi jo, ale tyve, nemyslím si, že vyhodí dalších, kolik by stál, 70-80 míčů. No, no, tak určitě ano. To si myslím, že nevyhodí, jako no, že vemou někoho míň jako hypovanýho, no. Ten by stál taky kámo raketu. No, o něm se reálně jakože špekuluje, že odchází z West Hamu, potom na to. No, ale ten bude stát taky kámo šede 7D jako Souček. A prostě, no, víš, takže... A tak proč by ho West Ham, kámo, když chtějí 150 za Rajse, proč by prodávali Součka za míň jak pade, když je to jejich klíčový hráč? WordProusa. A jakože by chtěli radši WordProusa než Součka, jo? O tom se píše v médiách. A jestli, no a nebo jestli WordProus není spíš za Declana, že jo? Jo, já len vycházím z médií, jsem čítal, že... Hmm. Jo, jasný. Ale no to je jedno, každopádně jako, ty vole, to se s tebou klidně vsadím, že Souček, když bude přestupovat, když nebude přestupovat, tak nic, ale když bude přestupovat, že částka bude větší jak 50 míčů, jako určitě. Já bych som išel, že něco mezi 50 a 60, max 60 určitě by to nebude prevyšovat, to se zastavím já. No dobře, tak dobrý, tak to taky se s tou nebudu hádat, prostě, že bude prostě za 80. 55 je podle mě taková, že reálna čiastka, 52, 50, jo, to asi 48, tyto sumy okolo, ale všetko chce 60, to souhlasím. Všetko chce 60 mi už přijde hrozný prestrel. Jo, to souhlasím, to souhlasím. No. 50 Souček. Nevím, no, tak teoreticky by to i mohl být, jako by on, no, ale otázka je, jestli potom nevemeš radši, si nepřiplatíš 15 a nevemeš už toho Saviče, že jo? Mhm. Víš, že to už zas takový rozdíl finanční není, no. Já si spíš myslím, že by to mohl být nějaký hráč třeba okolo 30 milionů. Víš, někdo, kdo třeba jako je dobrý, Klopovi se líbí, hodí se mu do toho systému, ale nemyslím si, že to bude další jako velký, jako překvapilo by mě to třeba, jo, že jo. Nevím, já nevím, nevíme, jak je na tom prostě Liverpool finančně, jak moc ti utrácet. Na druhou stranu, víš co, může tam být frustrace z toho, že zase skončili v obod druhý, že prohráli ve finále Ligy mistrů, a může to být ta frustrace, že si řeknou, ty vole, jdem nakoupit dalšího velkého hráče a prostě tenhle rok už to musíme ale vyhrát. Já to poviem tak, že nemusíš to hovoriť velký hráč, ale možno to povedať tým štýlom, či hľadáme hráča, ktorý by mal byť jasný v základe. Lebo vieme kúpiť hráča jasný v základe za 30 miliónov, vidí napríklad Bissouma, hej, ktorý stal 30 a či... No, Bissouma, no, vidíš, čiže skôr, môže to takto, to akože uľahčujem, vieš, že hľadáme teda pre Liverpool hráča, ktorý by mal byť jasný v základe. Ja si myslím, že na pomezí. Že hráč, který pokud bude hrát dobře, tak může nahradit. Bude hrát Vela. Jo, bude hrát Vela, že bude prostě první náhradník. Rozumím. První náhradník, lomeno, pokud bude hrát fakt mega dobře, tak klidně i v základu, ale minimálně první náhradník. Neočekáváš jasného prostě hráča v základní zostavě typu, že buchneme 80 milionů a přinesíme, nevím, někoho. Jako neočekávám, ale no, neočekávám. Dobre. Martias, čo ty a ešte, počkaj, ešte niekto teda do Liverpoolu, okrem stredného záložníka, či už myslíš, že to bude všetko? Ne, cokoliv iného by mi prišlo ako absolútny nesmysl. Mm-hmm. Možno brankárska trojka, ja ešte dodám, aby som bol taký... No, tak kámo, to sa vôbec neřeším. Ja to som si len chcel kopnúť do teba, prebo a prestaň. Martias? Ale ja si... Sú tak na 90% přesvědčený, že nikoho už nepřivedeme. Okay. Mám smyčený zase správy, co jsem tě to já tak naznačovalo, že finito, Liverpool. Opäť to je čerstvá správa jako... Sky Sport, dneska iba vyšla. Ale je to možný samozřejmě, já to říkám, nevím všechno. Ale pokud ano, tak jako úplně 100% souhlasím s Prážou. 100% záloha a jako hráč žádný napad. Teďka ještě tak projížděl, ani nevím, koho máme, jak, o kom se třeba nějak spekuloval, ale rozhodně bych tam viděl prostě mladšího Hendersona. Jo, který by byl tak na pomezí a nějak by se s ním střídal, tak takového typového hráče. A to by mě asi dávalo smysl, jinak si myslím, že na ostatní pozice není aktuálně potřeba. No. Mm-hmm. Asi se shodneme, že posty jsou dobře zdvojené, přišlo veľa hráčů, fakt středný záložník, a tak možno doplním, že já by som toho Kejtu možno ještě stradil. A v tom případě možno by mohl přijít větší jméno. Pretože Keita je pre mňa 30 miliónový hráč stále a s jeho predajom podľa mňa sa tam vie urobiť aj veľké meno stále, plus do toho tie platy Origi, Minamino, neviem, že mali veľké platy, hej, alebo niečo, Oxlade Chamberlain tiež má nejaký plat, keď to takto nejako prehodnotíme,
Mane mal pomerne veľký plat, Nunes nedostal až taký veľký plat. Čiže na platoch sa určite pošetrilo, odídu ešte tí Philipsovia a teď Nekov, Williamsovia. To proste milión k milióniku sa určite nazbiera v tom Liverpoole a podľa mňa by ešte Liverpool mohol mať na jedného hráča 70 miliónového určite. Vzhľadom na tie odchody, ktoré tam boli. Čiže stredný záložník jeden. A som asi menej skeptický ako Lukáš, že aj veľké meno. Že aj ten Savič, proste, tak to poviem. Jako, možný to je, říkám, po přestupu Nuneze ze mě asi už nic nemůže překvapit nebo zaskočit, takže možný to určitě je. Zase vlastně i Milner má zase prodlouženou smlouvu o rok, takže i s ním se nějakým způsobem počítá, rozhodně to nebude jenom jako lavička, to víme, že ho Klopp nasazuje. Já bych fakt si jako spíš, kdyby si měl vsadit, takže už bude hotovo, ten přestupák. Ale jako rád se spletu, pokud to bude fakt nějaký dobrý hráč na takovouhle pozici, kterou jsem říkal, tak byl samozřejmě rád. No. Za mě 150 investovaných milionů je úplně akože normálna čiastka, hej, plus ten Carvalho a Ramsey, to je nejakých 10, do toho odchod Maného, do toho odchody Origi, Minamino, Chamberlain, ak by sa strelil ten Keita, tak sme možno na nejakých 110 investovaných miliónoch, čo je pre mňa pre Liverpool úplne normálna čiastka, takže ja som práve že aj toho názoru, že aj ten drahší hráč by tam mohol prísť. Či už bude lepší ako ten lacnejší, to neviem, ale podľa mňa môžeme očakávať od Liverpoolu ešte. Lebo podľa mňa mohli by sme očakávať od Liverpoolu aj väčší nákup. Alebo drahší nákup. Hej? Takže možno nejaký prehypovaný Angličan. Aj to je pre mňa reálne. Takže asi toľko k tomu. A to je vše, pšátele. Pšátele. Ďakujem, pšíteli. Tak jo. Ešte je takú jedno posledná vec na pobavenie. Úplne mimo Liverpoolu. No. Darren Fletcher, to je ten týpek z United, poradil Erikovi Ten Hagovi, aby skúsil na pozícii šestky, alebo tzv. Holding midfieldera Harryho Maguirea. Stačí to? Alebo... A to je ako vážne. Jako to sa vážne ako stalo? Nebo? Tak je to novinárska správa, tak Fletcher to nepovedal v nejakom interviu, ale ako je to na internete, že zo zdroja, hej, že proste Fletcher chce, aby skúsil Harryho Maguirea v príprave na šestke, pretože podľa Fletchera má ball playing ability, aby dokázal robiť tie transition s loptou, proste, že by to bol proste Xabi Alonso Harry Maguire. Takže... Kámo, já prostě jsem extrémní, ty vole, nezastánce fotbalistů po kariéře v klubech, protože přesně proto se dějou takovýhle hovna. A vím si, že tenhle člověk je v trenérském týmu, tak jak to pak má vypadat? Jako fotbalista byl výborný, ale prostě někdy jste fakt v píči úplně. Musím říct, že dřív než umřu, tak bych tohle chtěl vidět. Já jsem to... Hej, víš co, já asi taky, protože bych si řekl, že je to vrchol kokotismu. Já jsem to popravdě velkým fanoušikom po této zprávě. Já taky, ne kámo, já jako hlasuju za to, pokud bude veřejný hlasování, se udělá petice, tak já hlasuju za to, aby Maguire nastoupil aspoň jeden zápas. To by bylo tak legendární, jako když Jones kopal rohy pod Van Gaalem. To jsi prostě viděl, že ten týpek je tak moc mimo, že tam prostě dal, aby Jones kopal rohy. Mm-hmm. To prostě ví, že prostě musel být světej ten den. Mně se to velmi páčí. To prostě nemohl dát. Že vlastně... Mně taky, já to mám rád tohle, mám aspoň memečka. Prostě ballplaying ability je důležité, to, ako hráš pod tlakom, ako si obratný, ako si rýchly, vôbec nehrá rolu. Však hlavně, že vieš kopať do lopty. No, na co? A som rád, že jsme se zbavili Matiča, ktorému tiež... že pohyb alebo obratnosť robila problém, ale dáme tam ešte väčšie poleno. Dajte mi 10 Maguireov a ja vám vyhrám Ligu majstrov. Pozdravujem Matiča, je to hrozný král mimochodom, hej, ale... Jo. Ja mám, ty máš, ja mám iný pořekadlo, ty máš 10 těch, ja mám pořekadlo, dejte do týmu jednoho Maguirea a naserete všechny fanúšky United. No, aj to je pravidlo. Je moje pořekadlo. Ale na šestke by... A pobavíte všechny fanúšky Liverpoolu. Ne, asi, a pobavíte všechny okolo. Ale vieš, ako to je, vieš, Pogba sa 4 roky sťažoval, že mu nevie nájsť pozíciu, Maguireovi to nejde na stoperovi, tak proste skúšame to ďalej a dáme ho na šestku. Yes. A čo keď... No, oni už takhle začali, víš, s kým takhle začali tehdy, koho tam dávali všude? Nie. Nevíš?
Marťas, ty víš, komu v United dlouho uspůsobovali pozici a OPV, tam měnili systémy? Počkej, ještě jednou, jsem tě teďka slyšel. Jakýmu hráčovi v United prostě kvůli jménu měnili pozice a upravovali systémy a předržovali ho tam tak 5 let navíc? Rooneyho? Kokos, i fanoušci Liverpoolu to ví, ty vole. Tak to jako nešlo přelídnout. No, já to, vidíš, velký fanoušci Liverpoolu to ví. No. Máš budoucí trenér, ne? Ne, asi. Rooney 2023. Asistent mu Brady a Fletcher. Kapitán zůstane Maguire. A Maguire na ty šestky Xabi Alonso. Ne, asi. A ten Rooney, jo, hele, mě jaký přizpůsobovali pozici, to by to jaký přizpůsobím Maguire. Seš taky Anglán, tak to půjde. Seš bojovnej, jo. Angláni ví. Do teda jsem si myslel, že dvojica McFred je legendárna. Ale vidět za touto dvojicou ještě Maguire je můj dětský sen. Kámo, střední záloha, ty vole, McTominay, Fred, Maguire by byla velká ta. Nebo jak by se jmenoval? No kámo, víš, no kokčum, hele, ty bys mohl mít záloze McFreda, jo? To je jedna věc. Ale jak bys udělal McTominay s Maguirem? To by byl furt jenom Maguire. Víš, že McFred? A Maguire prostě, nebo Maguire, asi ne, že jo, Maguire, to by bylo prostě furt Maguire, že jo. Ale podle mě. Že ten, víš, že, ale ne, počkej ještě, jo, víš proč? Protože když máš McFred, tak tam máš prostě jakoby dva takový, jakoby dvě individua, jo. To silné individua. Který prostě, no silný individua, který dohromady dají obrovskou jízdu. Ale Maguire ten dá tu jízdu sám o sobě, ten ani nepotřebuje nikoho jinýho. Takže se nepotřebuje spojovat. Já jen tak dodám, že podle mě se v tomto směre Fletcher inšpiroval AC Milánom, které tak hrálo myslím pod Ancelottim, že vlastně Pirlo byl ta tvorivá šestka, rozdával ty lopty, vieš? A pred ním byl Ambrosini s Gattuzom a oni to rozbíjali. Takže podle mě... Ještě tam byl Zedor. A ještě tam byl Zedor. Čiže toto je podle mě taký ten, taká vízia Fletchera, že dáme prostě Maguireovi tu pirlovskou pozíciu tej tvorivej šestky. Že vlastně on nemusí bránit, tým pádom Pirlo tiež nebránil, ani Maguire tým pádom nebude bránit. Že vlastně doteraz to vlastně tiež nerobil. Takže Maguire vlastně nebude bránit na tej šestke a bude rozdávat ty lopty, hej, na tie krídla, na toho Ronska bude robiť nákopy a na toho Van Bissaku na pravej strane hlavně. A prostě McTominay s Fredom budú tí dvaja bojovníci pred ním a to je podľa mňa systém, ktorý by mohol Maguireovi sedieť. Proste fakt tá rola toho Pirla. Čiže Maguire to je proste anglický Pirlo. Liverpool mal velského Pirla, s ním to tiež nevyšlo, pozrieme Joeyho Elena a my budeme mať anglického Pirla. Harryho Maguirea. No asi. Ellen šéfko. Sice Maguire, yes. Ja som pro. Maguire nemá také vlasy ako Pirlo, ale keď zrátame priemer hlavy, tak podľa mňa tromfne ešte aj s tými vlasami toho Pirla. Takže Harry Maguire, anglický Pirlo. Ne, asi. Harry Maguire, Pirlo 2022. Je to tak. Stále lepší ako velský Pirlo. Maguire je lepší než ten klasický Pirlo. Víte, to je velský kafu? Neko Williams. Velský kafu. Jedne. A kdo je brazilský Maguire? Fred. Ne, David Luiz. Brazilský Maguire je velká věc. No, asi dobrý, ne? Asi všetko. Asi jo, no. Tak jo. Ale tak děkujem Martěsovi, že dorazil tady do podcastu. Děkujem Velkovi, že jaký přišel. Klasicky. A děkuji sobě, že jsem dorazil. A tak a vidíme se příště zase. Vůbec nevím, co mám říct. Tak čau. No a řekněte něco, ať mě zakrátíte. Tak čau. Ahoj. Musíte ještě pokecat. Tak pojď, potřebujeme... Kolik máš ještě času? Kde mám? Mamka po mně kričí. Fakt? Tak čau. Tak jo, tak pa. Ahoj. Čus.